Vážené dámy, vážení pánové, dovolte, abych vás přivítal jako místopředseda Senátu parlamentu České republiky na kulatém stolu, který pořádá Výbor pro vzdělávání, vědu, kulturu, lidská práva a petice pod vedením jejího předsedy Zdeňka Papouška, kterému v zápětí předám slovo. Rád bych přivítal skutečně skvělou společnost při této příležitosti, jak naše vzácné hosty, kterými jsou pan profesor Jan Kysela, pan docent Tomáš Lebeda, pan doktor Ondřej Prous, pan doktor Ladislav Vyhnánek a pan doktor Marek Antoš, tak i k své kolegy, senátory, paní doktorku Elišku Wagnerovou, pana senátora Jiřího Dinsbíra, pana senátora Petra Holečka, paní senátorku Jaromíru Vítkovou, pana senátora Tomáše Černína, pana senátora Václava Chaloupka a Zdeňka Papouška. Já jsem moc rád, že se zde můžeme setkat, protože téma, o kterém budeme mluvit, vnímáme my v Senátu, řada senátorů, jako téma velmi důležité, téma, které není tématem jenom politiků, ale který je tématem všech občanů, všech se nás týká. A já si velmi vážím této situace, která vlastně vznikla z podnětu studentů mladých lidí. Je to velmi důležité, protože mladí lidé se tímto učí vstoupit do veřejného prostoru, činit z toho veřejného prostoru i svoje téma a zajímají se o věci, které potom je budou následně ovlivňovat případně i celý život. A zároveň se pro život vybavují i tou vlastností, že jim není jedno, co se ve veřejném prostoru děje, není jim jedno, jak se chovají politici, v jakých souvislostech, a to je vnímám jako velký, velmi pozitivní příslib pro naši celou společnost. Takže tolik na zahájení a jste si všimli, nepřivítal jsem některé z nás, kteří tady sedí, ale to je úkol pana předsedy Výboru pro vědu, vzdělání, kulturu a lidská práva, pana Zdeňka Papouška, takže předávám slovo. Děkuju. Tak, dobré odpoledne, já už jsem ztratil přehled, koho přivítám, můj vážený a ctěný a kolega místopředseda Senátu. Takže teď ještě tedy tímto přivítám podle nápovědy pana místopředsedy Senátu Luboše Loužereckého, který je zástupce petentů, potom Kateřinu Rundovou a potom Radovana Bláhu. Takže všechny vás vítám, samozřejmě vítám i ty, které jmenoval tady místopředseda Senátu Jiří Šesták a sdílím všechno to, co říkal tady. Jsem taky velice rád, že jste tady a hlavně, že mohu být přítom. Jsem už to někde zmiňoval, že jsem taky byl přítom, když ta akce, aktivita Výdiver vznikala, že jsem byl pozván Brně na biskupské gymnáziu, kde jsem měl tu čest promluvit a potom následně do divadla Bolka Polívky, kde byla diskuse. A teď jsem rád, že můžu být tady taky a že můžeme tady diskutovat ty věci, které budou v zápětí diskutovány. A ty otázky, na které bychom měli najít, anebo hledat, aspoň hledat odpovědi, tak jsou závorka uzavřít, jmenování trestně stíhané osoby premiérem jako problém ústavního práva. To je první otázka. Druhá otázka, jaké jsou ústavní hranice pro vládu v demisi, časové trvání, rozsah činnosti. Třetí otázka, jaká je role prezidenta republiky v procesu sestavování vlády s důvěrou poslanecké sněmovny. A čtvrtá otázka, kdy může vláda v demisi systémově obejít poslaneckou sněmovnu, například co se týká rozpočtových změn, jízdného, sociální výdaje a podobně, a tak zavázat následující vládu. A tyto otázky byly dopředu předloženy našim přednášejícím, kteří teď by se měli ujmout slova. A prosil bych ještě předtím, ale bych poprosil zástupce petentů
Luboše Louženského, aby přednesl to, oč jde studentům. Dobrý den, já si dovolím pár krátkých slov. Vážení předsedo, vážení hosté, já bych vám vlastně chtěl úvodem jménem svým i za všechny organizátory, z nich mnozí sedí tady okolo místnosti, poděkovat, že se výzvou Vidiven, které se připojilo více než 45 000 studentů, zabýváte a že budete hledat cesty na obranu ústavní zvyklosti a morální hodnot. Jsme rádi, že názory občanů a především studentů z celé České republiky nejsou brány na lehkou váhu a že mohou vyzvat své volené zástupce k řešení problematické situace a následně jsou vyslyšení, což vnímáme, že tady kulatý stůl tím je to přesně. Podle nás zásahy do ústavy jsou až tím posledním nejzazším krokem a kdybychom byli velmi rádi, kdyby odpovědní politici, kteří nepsaných zvyklostí zneužívají ve svůj osobní prospěch, v sobě našli toliko morálky a odpovědnosti, abychom o takových úpravách zde nemuseli ani vzdáleně diskutovat. O to více však děkujeme, a já osobně také, za svolání kulatého stolu a těším se na návrhy možných řešení nastalé situace. Ještě jednou vám děkuji. Tak děkuji, Luboši Louženského, ještě jedno krátké slovo panu předsedovi. Opomněl jsem jednu informaci, tento kulatý stůl je přenášen, je streamován, takže jsme online propojení s veřejností a já tímto i vítám všechny ty, kteří se na nás skrz tento stream dívají. Ten záznam potom budete si moct najít na stránkách Senátu a nebo třeba výboru. Děkuji a nyní bych poprosil o příspěvek pana profesora Jana Kyselu. Děkuji vám, pane předsedo, za pozvání i za slovo. Já jsem měl pocit, že ten formát bude neformálnější v tom smyslu, že to bude spíše povídání o těch jednotlivých otázkách braných postupně, takže já žádný úplně referát či promyšlený příspěvek nemám a asi stejně se trvám na tom pocitu, že bychom se těmi otázkami měli zabývat postupně, takže nebudu odpovídat na všechny čtyři, ale přidržím se jenom té první. To znamená, nakolik je problémem ústavního práva to, že bude jmenován či nejmenován ten, kdo je trestně stíhán. Čteme-li ústavu a hledáme-li v ní odpověď, tak v ní explicitní odpověď nenajdeme, protože neříká, musíte jmenovat, nesmíte jmenovat. Takže asi nejde o problém ústavního textu, ale jde o nějaký obecnější problém ústavní kultury, řekněme, o to, co je možné, o to, co se sluší. A tam jde o to, v jaké míře má být nositelem té ústavní kultury prezident republiky sám, který to má v rukou, toho, koho jmenuje, nebo v jaké míře mají být nositeli ústavní kultury jich další aktéři. Já mám pocit, že prezident republiky v celé řadě případů má vystupovat spíše jako určitý mluvčí, interpret nějakého širšího názorového spektra, ať už je to tedy veřejnost, anebo ti političtí aktéři. Jinými slovy, že může dělat lecos, pokud ti ostatní mají pocit, že to dělat má. Protože ta naše poměrně obecná ústava mu poskytuje poměrně široké možnosti diskrece, což konec konců není úplně unikátní, najdeme to i v celé řadě jiných ústavních řádů. Otázka je, jestli když máte možnost širokého uvážení, tak jestli v rámci toho širokého uvážení můžete postupovat jakkoliv a pořád si počínáte, takže je to ústavně souladné. A tady já mám pocit, a je to teda pocit opřený spíše o nějaká politologická či sociologická fakta, že tam prostě sehrává roli to, jak vlastně smýšlí veřejnost nebo neveřejnost. Takže já mám dojem, že pokud by prezident republiky odepřel někoho, kdo je trestně stíhaný, jmenovat předsedu vlády a snesl proto podstatné argumenty a na ty argumenty slyšela významná část veřejnosti, respektive politické reprezentace, tak je to něco, co udělat může. Ve chvíli, kdyby to bylo tak, že zvolí nějaký jiný argument, nějaký jiný důvod, proč někoho nejmenovat předsedou vlády, tak bych to považoval za sporné, protože to nemá být primárně věcí prezidenta republiky jako takového, ale má to být věcí nějaké širší schody. Takže odpověď je to vyhýbavá. Problém ústavního práva, pakliže ho vnímáme jako soubor nějakých ústavních textů, to být nutně nemusí. Je to nějaký obecnější problém ústavní kultury, v níž prezident republiky je jedním z mnoha aktérů. Z mého hlediska, když by odepřel trestně stíhanou osobu jmenovat předsedou vlády, tak je to něco akceptovatelného, nicméně připouštím, že v tomhle tom se ty názory mohou poměrně snadno rozejít právě, protože nepracujeme s tím textem. To je zatím vše.
Děkuji, pane profesore, a nyní, pokud chce, tak může pronést tvoje slovo kolegyně doktorka Eliška Wagnerová. Tak dobrý den ode mě. Já v podstatě navážu na to, co říkal můj předřečník. A sice taky to budu brát spíš po těch otázkách, protože ono je to přece jenom jaksi strukturovanější a je to tak lépe k uchopení. Ano, ústava přímo nehovoří o tom, že by tedy jmenovaný premiér měl mít omezení v tom, je-li stíhán trestně nebo není-li stíhán trestně. Nemluví o tom explicitně. Z druhé strany máme teda ovšem v listině, respektive i v těch mezinárodních smlouvách, ustanovení o tom, že dokud člověk není pravomocně odsouzen, tak se na ně pohlíží jako na nevinného. A protože jsme si všichni před zákonem rovni, tak tedy i ta potenciální osoba, která by měla být jmenována premiérem, by měla požívat toto dobro. Konec konců našli bychom i rozhodnutí, řekněme, Štrasburského soudu, které přiznalo porušení práv. Teď já už nevím, proti kterému státu to bylo, možná, že mě kolega Vyhránek pomůže, ale myslím, že to bylo Rumunsko, ale nechci se mýlit. V každém případě prostě tam, kdo si, a nešlo o premiéra, šlo tedy ovšem o nějakou veřejně činnou osobu, kde se o ní nějaký politik zmiňoval tak, jako by byla vlastně už uznána vinou, a tak dále. A ona u toho, že v tom Štrasburku vyhrála, že jo? Protože prostě to se nesmí, no. Platí prezumpce neviny. No, tak to je z jedné strany. Ale z druhé strany právě proto, že tedy ten prezident má jakousi diskreci v tom, jak bude, koho jmenuje tedy tím prezidentem. Jistě, že by měl být omezen určitě na tu vítěznou, vítěznou stranu, tak z ní by mohl případně jmenovat někoho úplně jaksi jiného, než je tedy ten, no já to vypínám, se znovu zapla, promiňte, prosím vás. Tak, no ale v každém případě on by si měl položit otázku, co tu hrozí, když teda jmenuje takovou osobu, která je tedy trestně stíhána, nebo jestli nic nehrozí. No a pokud se na to podíváme podrobněji, tak skutečně hrozit může, protože marná sláva ten premiér má, abych tak řekla, ve své dispozici všechny ministry. To znamená, jenom z jeho vůle tam bude sedět ministr vnitra, jenom z jeho vůle tam bude sedět ministr spravedlnosti. A pokud prostě se mu znelíbí, tak on samozřejmě může dát kdykoliv a bez jakýchkoliv vlastně odůvodnění návrh na jejich odvolání. To znamená, i toto by měl tedy řádně uvažující prezident brát v úvahu, že totiž asi je, a teď to chci říct obecně, velmi málo osob, které by se nepokusily aspoň trochu vytěžit výhodu z toho, když jim hrozí něco tak fatálního jako trestní stíhání pro trestný čin, který je poměrně přísně penalizován. Mají-li tedy tu možnost? No, to je prostě obecně lidská vlastnost, jo? To nechci připínat k žádné konkrétní osobě. Jistě se najdou tací, kteří by říkali, ne, já bych to nikdy neudělal. Ale prosím pěkně, neříkejme, dokud jsme nebyli v té situaci, dokud jsme před ní nebyli postaveni. V každém případě to tu potenciálně hrozí. A to by měl ten prezident brát v úvahu, protože jinak se nechová racionálně. Jinak se nechová racionálně, což my od prezidenta očekáváme, že se bude chovat racionálně, a to tak, aby ten stát skutečně šel kupředu a ne tedy někde přešlapoval, anebo případně činil někdo z těch vrcholných politiků kroky, které pak zpětně zavdají další příčinu k tomu, že občan přestává důvěřovat tomu státu, protože víte, být teď v této situaci ministrem vnitra,
nebo ministr spravedlnosti. A když by se náhodou stalo, že ten ministr vnitra, prostě, nebo ne on, ale prostě za jeho vozovkách panování, anebo ministr spravedlnosti, protože ten má pod palcem zase ty státní zástupce. Jo? Teď kdyby se stalo prostě, že to trestní stíhání by bylo zastaveno, nebo odloženo, nebo co? Kolik lidí v tomto státě se najde, kteří řeknou, to není samo sebou. Tam někdo tlačil a tlačil premiér. Že? Čili on vystavuje i tu osobu těmto podezřením, která jistě asi nebude proto mít žádné důkazy a tak dál. Ale víte, to je, jako se hovoří při nezávislosti, že ona nesmí být jenom jaksi opravdu dána, ale musí se tak i jevit. Tak já bych řekla, že i v tom případě ta vláda a tedy ten premiér musí nebýt zatíženi svým osobním problémem, který by mohli urychlit nebo nějak ve svůj prospěch, ale musí se tak i jevit, i když to neudělají. Jo? Takže já si myslím, že je to dobrý důvod prostě proto, aby se spíš hledala tedy ta jiná osoba a zároveň se ale ctila teda ta presumpce neviny. Jo? Protože já se domnívám, že kdyby ten prezident jednal tak, jak po mém soudu asi by prezident jednat měl, když vybírá ten, když jedná o premiérovi, jaksi diskrétně, ne před očima všech, ne vykřikoval prostě všecko hned do světa a tak dále. Ale kdyby se prostě sešel s tím, v tomto případě dobře, Andrejem Babišem, jo, a řekl mu, tak podívej, moje uvažování je takové a takové, tak pojďme se o tom nějak dohodnout. Navrhni mě někoho a tak si já ti vyjdu vstříc, jmenuju ho, nebudu dělat žádné obstrukce. Tak by to jistě všechno bylo nějakým způsobem zkousnutelné. Ale když tedy ten prezident to roztočil s odpuštěním na plné obrátky a vykřičil do světa, tak potom z takových pozic se teda velmi špatně co uvážel. Takže to je to problém, no. A když to problém nebude, tak se to může tak jevit. Tak děkuji. Asi teda je dobrý nápad jít po těch otázkách a potom možná rozvinout krátkou diskuzi k té otázce a snad se mi to podaří kočírovat tak, aby na všechny ty otázky se dostalo. Takže teď bych poprosil pana docenta Tomáše Lebedu, jestli k té otázce má, k té první otázce, která tady byla nastolena, jestli má nějakou poznámku, připomínku nebo něco k diskuzi. Dobré odpoledne, jenom velmi stručně, pač z řadu věcí, které tady padly, se ztotožňuji. Snad jen tolik, že podle mě na takhle vysokém ústavním postu je vždycky velmi zásadním nebezpečím, nebezpečí střetu zájmu. A tady pochopitelně hovoříme o jistém střetu zájmu, protože osobní zájem trestně stíhané osoby je jiný než zájem státu. A ve chvíli, kdy ten člověk má nějaký byť nepřímý vliv na to intervenovat do toho zájmu státu, případně ho proměňovat, tak pak samozřejmě skutečně to může být problém. Na druhou stranu, my si musíme uvědomit, že vlastně tady dlouhodobě jsme v situaci střetu zájmu, protože Andrej Babiš, co by premiér a předtím ministr financí, je v obrovských střetech zájmu permanentně. On je zároveň velmi silným ekonomickým hráčem, velmi silným mediálním hráčem a pokud byste se obecně zeptali kteréhokoliv studenta politologie, jestli prostě je pro demokracii zdravé, aby takhle silní ekonomičtí hráči a takhle silní vlastníci médií byli zároveň ve vysokých ústavních pozicích, tak vám pravděpodobně řeknou, že to v zájmu toho demokratického státu není. Takže vlastně my jsme tady dlouhodobě v různých střetech zájmů a toto je jenom jeden z dalších střetů zájmu, ke kterému teď zrovna dochází. To je jedna věc. Další věc samozřejmě na druhou stranu, asi nemůžeme to aplikovat automaticky a vytvářet z toho nějaké pravidlo, neb samozřejmě kontext někdy může být jiný, že jo? Uvědomme si, že také se může stát, že pokud prostě uděláme pravidlo, že premiérem se nemůže stát trestně stíhaná osoba, tak ve chvíli, kdy končí nepopulární vláda a hrozí tady nástup silného lídra opozice, tak není nic našího, než před volbama proti němu zahájit trestní stíhání. A v tu chvíli jste diskvalifikovali někoho, kdo má obrovský potenciál převzít
naprosto legitimní demokratickou cestou moc ve státě, jenom proto, že vlastně ta předchozí vláda si proto našla cestu a využila vlastně nějakého pravidla, které vznikalo za jiných okolností. Takže samozřejmě to je také nebezpečí aplikovat to automaticky a mechanicky. Takže já si myslím, že v podstatě je to zase jenom záležitostí nějaké ústavní nebo chceme-li politické kultury. Ostatně budeme tady mluvit i o zvicích. Víc už k tomu asi nemám co dodat, všechno ostatní řekli mi předřečníci. Ano, děkuji. Tak poprosil bych pana doktora Preuse. Dobrý den, děkuji v prvé řadě za pozvání na tento kulatý stůl. Já bych se také omezil jenom na několik poznámek asi k té první otázce. Myslím si, že dokonce ty další otázky vlastně potom vyžadují hlubější a zajímavější diskuzi. Asi bych navázal přímo na svého předřečníka, protože já vlastně bych to rozdělil skutečně na otázku právní nebo ústavně právní a otázku potom tedy politickou nebo politologickou, řekněme otázku dobrých mravů a tak dále. A z toho právního hlediska, řekněme to ústavně právního hlediska, tam skutečně by asi neměla být žádná restrikce přímá v tom jednání prezidenta republiky, koho tedy jmenuje předsedou vlády, protože to je právě ta jeho odpovědnost a právě ta jeho role v tom systému. A aby vyhodnotil výsledky voleb do poslanecké sněmovny a další okolnosti a tedy rozhodl o tom, kdo tedy převezme tu odpovědnost a bude předsedou vlády, samozřejmě tak, aby získal důvěru v poslanecké sněmovně. A právě proto si myslím, že to sklouzává k těm dalším otázkám, které potom považuji za klíčové. Možná jenom úplně na okraji bych poznamenal ještě, že aby jsme vůbec mohli interpretovat jakékoliv pravidlo v té ústavě, tak musíme chápat, jaké jsou ty základní principy, vlastně systematika ústavy a tak dále. A pokud vycházíme z toho, že máme pořád parlamentní republiku, tak bude třeba ta interpretace trochu jiná, než kdyby jsme potom přešli k tomu, že už se blížíme třeba k nějakému poloprezidentskému systému v tom jednání těch aktérů. Jo? Teď nemyslím přímo v textu samotné ústavy. Takže tolik bych asi řekl k té první otázce a ponechám to na další diskuzi. Dobře, děkuji. A poprosil bych pana doktora Marka Antoše pana doktora Ladislava Vihlánka. Dobrý den, já také děkuji za pozvání. A ačkoliv souhlasím s tím, že ty otázky je lepší probírat odděleně, tak to, čím bych se pokusil přispět do téhle diskuze, pro mě některé ty otázky spojuje. Ono se někdy říká, že vlastně ústava, konstitucionalismus vyjadřuje strach z politiky, že tu politiku nějak svazuje, aby ta politika nemohla začít divočit. Na druhou stranu ale ústava nemůže nikdy politiku úplně zadupat do země, úplně vypálit jako nějaký plevel. To znamená, to není náhoda podle mě, že nemáme pravidlo o tom, že by trestně stíhaný nemohl být jmenován premiérem, to je naopak, jako spíš bych to bral jako cílevědomý design té ústavy, že zatímco u soudců říkáme, že mají být bezúhonní, tak u těch politických institucí prostě necháváme větší průchod politice. A za mě to takto dobře. Já jsem z hodou okolností, takhle odkážu na popkulturu, nedávno jsem viděl, možná jako někteří další z vás, ten slovenský dokument Mečiar, kde Martin Čimečka říká, že vlastně Slovensko jako politický národ dospěl tehdy, když Slováci museli jít do ulic proti Mečiarovi, jako se to stalo teď. A když ústava vlastně nechává určitá místa, kde vlastně ten národ může, řekněme, politicky dospět a neřeší za ně všechno nějaká instituce rodičovská nebo nějaké pravidlo, které se uplatní, aniž si toho ta společnost všimne. Tak za mě je to dobře. Samozřejmě můžeme se bavit o tom, v kterých situacích mají zasahovat ty instituce, soudy, co má řešit ústava explicitně, ale vybalancování tady těchto dvou složek je pro mě jedna z nejdůležitějších otázek vlastně toho, jak se stavět k ústavě. A já na tuhle myšlenku bych potom rád navázal třeba v diskuzi k těm dalším otázkám. Dobře, tak. Tím máme první kolečko uzavřeno a nyní tedy vyhlašuji diskusi k této otázce a můžete klidně diskutovat všichni, co tady v místnosti, pokud máte co říct. Co?
Ano, tak 10 minut, mě tady napovídá pan kolega, takže tak 10 minut a kdo by teda chtěl diskutovat, tak může přistoupit tady, no, přisednout tady na tu červenou židli k tomu mikrofonu a tam do toho promluvit, aby to bylo také nahráno. Takže kdo by se chtěl přihlásit do diskuse, samozřejmě z řad studentů, z řad mých kolegů a kdokoliv, tak může pronést svůj dotaz tady na odborníky z ústavního práva, případně nějakou poznámku, připomínku, tak pojďme do toho. Zástupce petentů, Luboš Loužecký, pardon. Já jenom kratíce, protože my i sami za nás, jako za to, co jsem diskutoval s hlavními organizátory, vnímáme tuhle otázku jako takovou více morální než ústavní, že to je věc, která nejde moc zapsat, na kterou je spíše potřeba nějakým způsobem apelovat, buď to chozením do ulic, nebo nějakým obecným apelem. My tam spíše vnímáme ten hlavní problém, že v tu chvíli tam moc nad premiérem, který v takovéto střetu zájmu vlastně přechází na prezidenta republiky. On, to je stejně, jak říkáme, že nechceme dát tu moc vyšetřovatelům, či těm, kteří by podávali trestní oznámení, tak my vlastně říkáme, že přinášíme tu moc prezidentu republiky nad tím, aby rozhodoval o tom, kdo bude premiérem, jestli ten člověk v takovém střetu zájmu ho vlastně tam si dá na nějaké vodítko a bude ho držet za to vodítko, protože ho může kdykoliv vlastně mu říct, že si trestně stíhaný, já už tě tam dále nechci. A tam i vidíme to, že možná se jako více přenášíme z té zodpovědnosti, kterou by podle mě osobně měla nést poslanecká sněmovna tomu, že najednou přenášíme něco prezidentu republiky více, než bychom mu možná čistě morálně měli být ochotní přiznat, anebo musíme v tu chvíli ještě více morálně apelovat na to, aby prezidentem České republiky byla morálně silná a společensky zodpovědná osoba. Opět neřešitelné otázky nějakou literou textu, je to více apel na voliče a více apel na znalost nějaké politické situace. Všechno za mě. Děkuji. Čili tady byla stíhaná otázka, vlastně, pokud jsem to porozuměl, morálka a právo, takže jestli chce někdo na to odpovědět z vás odborníků, jak to vlastně tam, ano, pan docent Preus? Provist. A já bych jenom na jeden detail navázal, protože tak to ale přeci není, protože přeci prezident republiky rozhodne o tom, kdo bude jmenován předsedou vlády, kdo sestaví vládu, ale o osudu té vlády a o to jim případném, jak jste řekl, odvolání nebo konci nerozhoduje ten prezident republiky. Jo? Takže on tam nemůže držet, a to je právě ta podstata toho celého problému, prezident republiky nemůže držet předsedou vlády někoho jenom o svojí vůli. A to nesouvisí vlastně s tou otázkou toho trestního stíhání. Takže pokud uspěje ten předseda vlády, a i přesto, že je trestně stíhaný, a to může být ten případ, který tady byl uveden, že to trestní stíhání je skutečně nějaké podivné, vezmeme si teď příklad z ruských prezidentských voleb, kdy někteří kandidáti byli vyřazeni předem právě z toho důvodu, že byli a patrně, tedy nechci to hodnotit, neznám spis samozřejmě, ale patrně účelově trestně stíhání. Takže to jsou, myslím, jako dvě opravdu úplně odlišné otázky. Ano, tak prosil bych o reakci. Já s tím souhlasím, jenom pořád jsem toho názoru, že u nás je volená strana nikoliv premiér. Neboli prezident je v té diskreci toho, že si může vybrat kteréhokoliv jiného člena té vítězné strany, který ho bude jmenovat premiérem. My vím to, že prezident nemá tu přímo psanou moc, ale teď třeba vidíme, že vláda s nevyslovenou důvěrou vlastně žije jenom z vůle prezidenta, když to tak řeknu. Protože není další moc opravný prostředek, kromě těch opravdu extrémních, které by vlastně šly na vládu s nedůvěrou nebo vládu v demisi použít, kromě vůle prezidenta republiky, který vyjmenuje někoho do dalšího pro druhé kolo nebo se nějak rozhodne. Tak pan docent Lebeda. Bych jenom možná strašně zareagoval na Kalouku. Teoreticky nemůže držet prezident vládu při životě, ale jsme opakovaně svědky toho, že tak činí. A to je právě podle mě jeden z těch problémů, který je na to navázán, který vlastně je úzce spojen s tímto jmenováním, že pokud by samozřejmě celá řada dalších těch procedur, které jsou často dány zvykově,
a nebo nejsou jasně v té ústavě napsány a musely by se interpretovat nějakým rozhodnutím ústavního soudu, tak pokud jsou podrobovány takovým zkouškám, jako že vláda bez důvěry může vládnout další měsíce a není zřejmé, jak dlouho ještě bude vládnout a kdy tedy přijde to rozhodnutí prezidenta, že naplní svoji povinnost ústavní a jmenuje nového premiéra, novou vládu, tak v podstatě jsme v situaci, kdy on tak činí. No a to je z mého pohledu mnohem větší problém. Já se samozřejmě kladu otázku, jak bychom se dívali na situaci, kdyby hlava státu odmítla po volbách jmenovat premiérem předsedu vítězné strany, která porazila rozdílem trojnásobku hlasů všechny ostatní. A možná bychom tady seděli na podobném semináři a říkali bychom si o tom, jestli je vůbec toto možné. Jo, a jak musíme se na to vždycky dívat z obou stran? A musím hlavně hledat nějaký jako obecný princip. A zase hledáme určité zvyklosti. Že jo? Jaká je tedy u nás zvyklost? Jmenujeme premiérem toho, kdo jasně je schopen ukázat, že má většinu v poslanecké sněmovně. Já jsem si dlouho myslel, že ano. Ale pak najednou máme interpretaci, že jmenujeme vítěze voleb. Nikoli toho, kdo je jasně schopen dát dohromady většinu v poslanecké sněmovně. A když mu to nevyjde poprvé, takže jsme ochotni ho jmenovat po druhé, dokonce možná po třetí, prostě protože je vítěz, nikoli protože je schopen dát dohromady většinu v poslanecké sněmovně, přestože to je logika parlamentního systému. Ta nespočívá ve vítězství, ta spočívá v tom skutečně mít onu většinu v poslanecké sněmovně. Takže tady je jaksi podrobována zkoušce celá řada jiných pravidel, ať už psaných nebo nepsaných. A všechno dohromady nás to pak vede prostě k takovýmto diskusím. A je to opravdu odpovědností prezidenta, je to odpovědností prezidenta i proto, že tím dává samozřejmě nějaký, já to slovo nemám rád, ale jasný signál do zahraničí, také naší veřejnosti, vytváří tím nějaké vzorce politické kultury, má to prostě mnohem větší přesah, než si možná v ten daný okamžik uvědomujeme. Já se omlouvám, že uzurpuji ještě jedno slovo, ale přeci jenom bych chtěl reagovat a vyjasnit. Já jsem mluvil o vlastně opačné situaci, kdy ta vláda by tu důvěru dostala. Protože já s vámi naprosto souhlasím, že pokud ta vláda důvěru nedostane, tak prezident musí jednat bezodkladně. A my se už pomalu dostáváme do situace, kdy ta bezodkladnost je příliš dlouhá a dokonce já bych se nebál hovořit potom o nějakém převratu ústavním situaci, kdyby prezident republiky skutečně nechával dlouhodobě vládnout vládu v demisi bez důvěry sněmovny. Ale to se posouváme k těm dalším otázkám. Já jsem tomuhle jakoby předtím nesměřoval, protože tady si myslím, že mezi námi není žádný spor a mám potom k tomu ještě několik poznámek hlavě. Já bych jenom chtěla trošku snad možná doplnit kolegu Lebedu. No určitě teda samozřejmě ten princip parlamentarismu je vláda s důvěrou, to je nepochybné, to je prostě první věc. Ale z druhé strany je obvyklé, právě je to jeden z principů dalších parlamentarismu, že když ten prezident by přece jenom neměl mít úplnou libovůli, koho jmenuje, ale měl by opravdu vycházet z toho, kolik ty strany získaly hlasů ve volbách. To znamená zkusit to nejdřív s tím prvním na čáře, no, a prozkoumat, zda má šanci, aby se stavil vládu s důvěrou. Když by zjistil, že to nejde, tak potom přikročí k další straně, která je další na pásce a teda pak prostě tam se to bude prozkoumávat. Ale já bych jako byla velmi opatrná na to, jako tyto principy úplně opustit, jo, protože potom byste vlastně ono tu vládu s důvěrou nakonec může být více alternativ, kdo by ji dokázal sestavit, ale ten prezident by potom dostal do ruky vlastně nástroj k tomu, aby přetvořil výsledky voleb, že jo? A to já nevím, jestli je úplně tak, jako by bylo správné, no. Tak, uzavřeme diskuzní část k této otázce a bych tedy
nastolil druhou otázku, jaké jsou ústavní hranice pro vládu v demisi, časové trvání, rozsah činnosti, a bychom to vzali odzadu a poprosil bych pana doktora Ladislava Vyhlánka, jestli byl k tomu říct nějakou poznámku. Pokusím se nějakou poznámku říct, děkuji za slovo. Podle mě na ty otázky těch ústavních hranic, to znamená to časové trvání, rozsah činnosti, se rozvine zajímavější debata. Pardon. Rozvine zajímavější debata na tyto otázky, než na tu otázku ještě předchozí možná. Podle mě se dá to dívat ze dvou hledisek. Na nějaká vnitřní logika ústavy a druhý je, řekněme, vnější pohled. Politická realita, nějaká teoretická východiska, srovnávací právo, kde se podíváme, jak to řeší v jiných státech. Ta vnitřní logika je podle mě celkem jasná. Ta vláda tu důvěru potřebuje. My vycházíme z nějakého modelu, kterému se říká pozitivní, dokonce parlamentarismus, kde prostě musí si ta vláda přijít pro důvěru, a ne, že bude tolerována de facto a pak jí bude vyslovena nedůvěra, jako to v některých zemích bývá. Čímž ale upřímně řečeno, prostě ta naše ústava ve spojení s tím, jaký máme volební systém a tak dále, celkem stěžuje ty podmínky pro vznik té vlády ve srovnání s těmi systémy, třeba který vychází z toho negativního parlamentarismu. Takže já bych trošku parafrázoval, oni to ti aktéři ústavní nemají lehké, oni to mají velice těžké někdy za toho stavu. Nicméně to neznamená, že my musíme tolerovat jakoukoliv dobu a že musíme tolerovat tu situaci, kdy vláda vládne bez důvěry. To je prostě ústavní, to je ústavní deviace, řekněme, to je odchylka od toho, jak by ten systém měl fungovat. A tady si myslím, v prvé řadě, aniž bychom se bavili o tom, jaký je ten nejzazší limit, jestli je to 4 měsíce, nebo 3 měsíce, nebo 6 měsíců, tak první je otázka omezení vlastně toho, co ta vláda může dělat. Tady už ústavní soud naznačil a vidím, že i kolega má otevřený ten nález tady na počítači, že to je otázka, kterou se do budoucna bude zabývat. Jestli vláda v demisi může dělat vše, anebo jestli, což je další extrémní názor, má jenom topit a svítit, což se taky už objevilo tady tenhle názor vlastně v rámci české politiky. A podle mého názoru tady tohle je klíčová otázka, tady mají být podávány žaloby, tady mohou být snad podávány kompetenční spory, pokud se vyskytne taková možnost. A tady si myslím, že tohle je otázka ústavního práva. A to je otázka, na kterou ústava má reagovat, a není to pouze otázka politické kultury. Druhá věc je, že pokud bychom chtěli řešit ten vztah mezi prezidentem a vládou v tom smyslu, že prezident jako kdyby příliš dlouho drží tu vládu bez důvěry, tak tam narážíme na další problém, a to je otázka nějakých fungujících sankcí. A to snad rozvedou určitě i ostatní kolegové, ale ta jediná ústavní sankce, která se připadá v úvahu, to znamená ústavní žaloba, je prakticky k ničemu s ohledem na nastavení těch podmínek, za jakých dejít k ústavnímu soudu, které se prostě tou novelou ústavy spojeno s přímou volbou prezidenta zpřísnili, takže je to mimo politickou realitu skoro v každé situaci. Teď bych končil, aby to zase nevedl nějaký monolog, a budu se těšit na diskuzi. Dobře, tak kráčíme odzadu, takže poprosil bych pana doktora Preusse. Tak, děkuji. Já bych skutečně jako navázal na kolegu. Podle mě ta otázka je skutečně jako velmi komplexní a souvisí vůbec s postavením nejenom vlády, ale jednotlivých ministrů v demisi a co od toho vlastně očekáváme. Jenom předestřu svůj závěr. Myslím si, že asi by bylo vhodnější ten, řekněme, německý model, to znamená, že vládne nutně vláda s důvěrou, dokud právě nezíská důvěru jiná vláda, který by spoustu těch vlastně nejasností odstranil. Ale nesouhlasil bych úplně s tím, že tady máme jenom tu sankci, řekněme, nejvyšší. Ono samozřejmě asi ve standardní situaci by na to mohla reagovat poslanecká sněmovna, která by se v takové situaci podle té nové své, řekněme, nebo dneska už ne nové, ale prostě podle ústavní možnosti, by se mohla sama nechat vlastně rozpustit a tím donutit, řekněme, akceleraci těch ústavních právních otázek a pádu vlády a vzniku nové sněmovny, na což by prezident už asi reagovat nějakým způsobem prostě musel.
Ale tady bych si dovolil takovou poznámku, že my jsme vlastně ve takové relativně smolné situaci, že spoustu faktorů, se kterými asi ústavodárci nepočítali, se stalo jako v jeden okamžik. A to vede potom k tomu, že skutečně ten systém trochu zadrhává, i když já tam vidím spoustu pojistek, které jsme ještě nezmínili. Jo. Tady bych třeba reagoval na paní senátorku Wagnerovou, protože když ten prezident republiky by jednak by neměl být tak svázán zase, že by musel jmenovat prostě toho, kdo ty volby vyhrál. On by skutečně podle mě měl reflektovat tu skutečnost, tu většinu v té sněmovně. A na druhou stranu, pokud to nedělá, tak tam je potom ten třetí pokus, který už zase třímá v ruce v zásadě ta většina ve sněmovně prostřednictvím předsedy sněmovny, který musel být pro té funkce nějakou většinou zvolen. Takže ten systém tam pojistky má, jenom teď prostě je pod nějakou zatěžkávací zkouškou, která podle mě tkví zejména v tom, že se dlouhodobě vládne v té demisi, protože pokud by prezident byť třeba nějakým nestandardním způsobem jednal rychle, tak nutně dojdeme k nějaké katarzi. A poprosil bych pana docenta Tomáše Lebedu. Já to mám snaží, že nejsem ústavní právník, takže se k tomuhle vyjádřím poměrně stručně a možná mnohem jasněji. Pro mě jako pro politologa v parlamentním režimu může vládnout pouze vláda, která má důvěru, která má k tomu mandát. Tato vláda nemá mandát k tomu, aby vládla, proto nemůže vládnout. Pokud je vládou, tak podle mě může tu zemi spravovat, může se chovat v podstatě naprosto neutrálně, udržovat prostě úřady v chodu. Nechci to redukovat na to pět a svítit, ale kdybychom se podívali na to, jak se ve Spojených státech amerických například interpretuje neschválení státního rozpočtu, tak bychom možná ani netopili, ani nesvítili. Jo. Takže na tomto místě za mě prostě nevládnout. A samozřejmě ten německý model ale je úplně jiný, že? Protože tam samozřejmě ta důvěra zároveň konstituuje tu vládu, ale my bohužel ty kroky máme rozdělené, je tam vlastně mezi nimi měsíc pauza a hlavně ve chvíli, kdy ten druhý krok nenaplní, takhle ten první už proběhl. Takže to bohužel jako u nás asi by vyžadovalo naprostou změnu celé ústavy, to si není možné. Prosil bych v pořádku, ano, paní kolegyni Hryšková Jirovou. Oba dva, tady pan doktor Preuss i pan docent Lebeda. Jo. Já jsem skutečně, pokud jsem plédovala pro to, kdo je první na pásce, že by měl dostat tu šanci, tak jedině za předpokladu, že je schopen získat tedy tu důvěru ve sněmovně, jinak ne, pochopitelně, protože to je skutečně ten nejpřednější princip. Ale jinak jako trvám na tom, že je to jeden z principů, že by se měly reflektovat výsledky voleb. Myslím, že je to řecká ústava rozhodně to měla v sobě, že teda tam je to přímo vepsané teda do té ústavy, jo, že musí jít ty strany prostě podle toho, kolik získali hlasů ve volbách. No, ale teď tedy ta vláda, s důvěrou a bez důvěry a v demisi a je to komplikované. No, tady začnu zase s tím, jestli ten německý model by byl u nás tedy výhodný, kdyby jsme i překopali tu ústavu, anebo nebyl výhodný. Já tady o tom docela pochybuju, že by byl výhodný. A to sice z toho důvodu, že v tom Německu je přece jenom stabilnější prostředí. To znamená, tam skutečně tím premiérem buď bude sociální demokrat, anebo křesťanský demokrat. Ale nic mezi tím. Zatímco tady u nás se klidně by mohlo stát, že by nám tady dlouhou dobu, než by se vygenerovala tady vlastně ta nová vláda, nový teda kancléř, dobře, když už mluvíme o německém systému, vládnul někdo, kdo případně by ani nebyl ve sněmovně. Kdo by se po těch volbách ani nedostal, no tak jaká by tady byla legitimita, že mu ta stará sněmovna dala důvěru, no to je sice hezký, ale to je loňský sníh. Teď momentálně má takovou důvěru nulovou, protože se ani nedokázal dostat do sněmovny. Jo, takže já bych prostě varovala před tím přebíráním toho modelu bez
toho kontextuálního posouzení celé situace. No, ale tak to je tedy jedna věc. Ale jinak, víte, tady u nás zase, já bohužel se zase musím vrátit k tomu současnému prezidentovi. No, když prezident řekne, já prostě pověřím tuto konkrétní osobu a budu jí jmenovat premiérem a vy pro mě za mě jí vyslovte nedůvěru, já jí jmenuji znovu, tak to je potom, to je hra. To už není vážně, to nejsou vlastně vážně míněné pokusy o sestavení vlády, teda to je to, promiňte, ale to se takhle nedá, že? To rozhodně se takhle nedá. Jo, kdyby to udělal, kdyby to takhle nevykřikoval do světa bez dalšího, ale kdyby to udělal prostě v situaci, kdy já nevím, co by se muselo stát, že on by mu mezi tím prvním, druhým jmenováním přines záruku, že teď už opravdu teda tu většinu bude mít, protože se mu tady upsalo, já nevím, 101 poslanců, tak to by byla jiná věc, ale on to řekl bez toho, že by cokoliv takového teda měl, že? A to je tedy potom velký problém. A tam tedy začíná právě politická nekultura. To se já nevím, to se pak už i těžko hodnotí, protože ústavně právně, protože to postrádá veškeré vážně míněné parametry. No. A jinak, jak dlouho tedy ale takováhle vláda, teda, která nezískala důvěru, by měla vládnout, no tak já na to řeknu, co nejkratší dobu. A ten prezident by neměl váhat a měl by se pokoušet hledat teda tu jinou alternativu, tak aby teda už konečně ta vláda tu důvěru získala. No ale když řekne, já budu jmenovat stejně tu samou osobu, no tak to tady opravdu můžeme být, já nevím, jak dlouho tedy v té neřešitelné a neřešené především situaci. No, čili jako správně v uvozovkách by to mělo být, ano, taková vláda co nejkratší dobu by měla vládnout. Co by měla dělat? Jenom to nejnutnější, co je nutné. Rozhodně žádné koncepční věci by neměla zavádět, opravdu jenom vlastně spravovat. Jak to řekl Tomáš Libera, spravovat. Ale nevládnout ve smyslu nabízet nové koncepce, nabízet nové ideje ve vztahu k tomu vládnutí. Ten nález ústavního soudu je bohužel teda poměrně strohý. Já jsem tam u toho tehdy seděla, já jsem plédovala pro to, aby to bylo mnohem podrobnější. A tak no, nebyla jsem vyslyšena, ale tak je to aspoň, že aspoň toto je ale na světě. Jo? Aspoň to se podařilo prosadit, že teda prostě to není samo sebou, když tady je vláda, která teda nemá důvěru. Že? No. Takže tak. Děkuji, pane profesore, máte k tomu. Já bych se dopustil nejdříve ještě stručné poznámky k té předchozí otázce toho trestního stíhání v podobě ano, ne, tvrdé pravidlo. Ta shoda asi byla na tom, že to tvrdé pravidlo není úplně žádoucí a to vlastně z toho důvodu, že teprve ta jeho absence vám umožňuje přemýšlet o tom, jaký typ trestního stíhání vadí. Jo, jestli teda, když někdo ukradl samoobsluze, tak jestli to je překážka nebo není překážka, jestli když je někdo stíhaný z nějakých politických důvodů v zásadě za trestný čin pomluvy, nebo když někdo něco rozkrádá a v zásadě na tomhle si můžete potom vytvářet nějakou kazuistiku v souvislosti s tím, nakolik je ten čin závažný, jestli má politickou povahu, jaký trest odnětí svobody hrozí a tak dále. A z toho můžete něco vařit. A to je vlastně podstata těch ústavních zvyklostí či ústavních konvencí, protože oni nejsou založeny na binární logice černá bílá, ale jsou v zásadě založeny na operaci s šedou. Co ještě ano, co ještě ne. Další dvě poznámky k tomu, co bylo řečeno tentokrát už v rámci tohohle tématu. Když mluví Ondřej Preuss o tom, že seberozpuštění sněmovny je určitý druh sankce, kterou může být stíhán prezident, tak je to asi jenom s určitou nadsázkou řečeno, protože to je asi typ sankce, potrestám tě tím, že spáchám sebevraždu. Což samozřejmě může být ten někdo, co přežil smutný, ale ne vždycky bych na to úplně spoléhal. Takže sankci bych skutečně chápal asi tu v tom úzkém slova smyslu, když z toho hrozí něco tomu někomu, tomu prezidentovi, a tam na tom nejsme úplně dobře. Akcelerace, tak jak to potom tedy Ondřej dořekl, ta akcelerace určitých procesů, to je určitě pravda. K tomu, co říká paní předsedkyně u toho německého modelu, tak ten německý model je takhle koncipovaný z toho důvodu, že Němci nabyli dojmu, že ústředním zlochem toho meziválečného výmarského období byl říšský prezident, pomineme-li potom tedy období Hitlera. A proto tam ten prezident hraje poměrně malou roli.
U nás to není tak, že bychom předpokládali, že tedy tím ústředním zlochem českého ústavního systému bude prezident, takže zatím jsme ho nekoncipovali tak, aby on z toho byl vytěsněný. Určitý problém v tom uvažování v kategorii, kdo je hodný a kdo je zlý, může být zase v tom, že máme pocit, že když je jeden zlý, tak ten druhý nutně bude hodný. Jenomže můžeme my spoléhat na to, když svážeme zlého prezidenta, že budeme mít milou, laskavou a hodnou poslaneckou sněmovnu, že ta poslanecká sněmovna ve chvíli, kdyby ona generovala předsedu vlády, tak může samozřejmě snadno vygenerovat fašistu, komunistu, rasistu, antisemitu a tak dále a tak podobně. A tam se nám zase bude hodit, když bude ten prezident republiky, který řekne, no ale tohohle vám nejmenuju. Samozřejmě zase můžete mít prezidenta republiky, který řekne, a toho vám zrovna jmenuju, že se mi líbí. Ale to těžko v tom ústavním textu vyřešíte, protože záleží na tom, kdo jsou ti aktéři, no a k tomu teda dost slouží volby. No, takže my jako nejsme schopni do té ústavy napsat, že teda to vždycky bude jenom člověk takových názorů či takových morálně volných vlastností. A tak teda ta moje samostatná poznámka. Mně připadá vcelku nesporné, v zásadě to, o čem mluvil Tomáš Lebeda, že ústava předpokládá, že k tomu, aby nějaká vláda byla politicky plnohodnotná, musí být splněny dvě podmínky. Ta vláda je jmenována prezidentem republiky a získá důvěru poslanecké sněmovny. Dokud nezíská důvěru poslanecké sněmovny, je to vlastně v uvozovkách navržená vláda, která se teprve rozkoukává a připravuje. Ve chvíli, kdy nezíská důvěru poslanecké sněmovny, je to vláda na odchodu. Takže mně je sice docela sympatický ten model, kdy vláda vyjíždí po regionech a baví se s nejrůznějšími lidmi o tom, jaké mají představy o svém životě. Připadá mi jenom trochu divné, že to dělá vláda, která má mít v zásadě zbalené kufry a chystá se opustit ministerstva. Tím, že po těch regionech jezdí, tak vlastně jako dává najevo, že nemá žádný problém s opouštěním ministerstev a to je vlastně dost jako zneklidňující. Protože jak se máte s někým bavit o tom, co hodláte v příštích 4 letech dělat, když vy nemáte žádné 4 roky, ale hodiny, týdny, dny, kdy máte ta ministerstva opustit. To je v zásadě hlavní úkol vlády ve stavu demise odejít, řekl bych. Pokud jde o to časové nebo věcné omezení, tak ústava je vcelku lakonická, protože platí poučka velké postavy brněnské konstitucionalistiky pana profesora Filipa, že v ústavě je málo napsáno, ale mnohé řečeno. A v tomhle případě existují tahle základní východiska, protože opravdu jaksi čepem té politické části, tím, na čem se otáčí ta politická část české ústavy, je právě ta parlamentní odpovědnost ve chvíli, kdy vláda důvěru nemá, tak z toho vyplývají určité závěry, přičemž ústavodárce ještě vtěluje do určitého textového vyjádření, co totiž dělá prezident republiky, když přijímá demisi vlády. On přijímá demisi vlády a tu vládu pověřuje prozatímním výkonem jejich kompetencí. A ta prozatímnost v sobě obsahuje podle mě ten časový limit a to, že nemá jít o zásadní věci. Samozřejmě v češtině se dá s prozatímností a dočasností pracovat jaksi v celku tvůrčím způsobem, ale jde o to, co všechno hodláme připustit k tomu textu a nakolik ten text konfrontujeme s těmi ústředními principy, což podle mého soudu v tomhle případě je ta odpovědnost vlády. Když bychom tedy přemýšleli, co z té prozatímnosti má plynout, tak podle mě je to něco, co bychom našli u zákonných opatření v Senátu v článku 33, že ta zákonná opatření mohou být přijímána tehdy, pokud ta věc nesnese odkladu. Jo? Takže to je vlastně přesně to, o čem se u vlády mluvilo, protože my jsme v minulosti několikrát se bavili o tom, jestli má být ta vláda formálně kompetenčně omezena a vždycky narazíte na protiargument a co když se vám zrovna v té chvíli bude hodit, aby omezena nebyla, řeknete. Vyhlašování nouzového stavu, to je přece věc velmi závažná, tu by vláda v demisi mít neměla, jenomže vám do toho přijde orkán Kyrill a vy si řeknete, tak to by se nám zrovna hodilo, aby byl někdo, kdo ten nouzový stav vyhlásí, protože když ho nevyhlásí, tak nám z toho vlastně vzejde větší újma. Bylo by jistě pěkné, aby vláda ve stavu demise nenavrhovala státní rozpočet, nebo to je ten klíčový nástroj řádného a dlouhodobějšího vládnutí, jenomže když vám to vyjde tak, že zrovna na podzim bude vládnout vláda ve stavu demise, protože něco. No tak kdo teda bude navrhovat ten rozpočet? Založíte si nutně na rozpočtové provizorium? Takže v zásadě to formální, jasné a rigidní omezení kompetencí vlády vždycky může narazit na situaci, kdy se nám vlastně nehodí, aby ta vláda byla omezena. A proto je zase docela užitečné při nejmenším teda to přemýšlení v těch kategoriích konvenčních nebo v těch kategoriích zvyklostních, kdy nám se vlastně umožňuje, abychom na základě nějaké širší schody testovali, kdy ta vláda
stavu demise už ujela nebo neujela, což ale předpokládá to, o čem byla řeč, že se teda s ní soudíte. Soudí se ti konkrétní lidé, to znamená ti ředitelé nemocnic, kteří byli odvoláni, protože když by nebyli odvoláni v nejbližších 5 minutách, tak ty nemocnice zkrachovaly. Ti lidé, kteří byli propuštěni ze služebního poměru, protože by tvrdili, že ta vláda, která je vyhodila, ji vlastně vůbec vyhazovat neměla. Já vůbec nevím, jak to dopadne, nebo jak by to mohlo dopadnout, ale to jsou v zásadě ty cesty, které by nám umožnily v nějaké dlouhodobější perspektivě ujasňovat si, co dělat může nebo nemůže, protože toho ujasňování je zjevně třeba. Mně by se zdálo, že ne, že je teda vcelku zřejmé, že když ta vláda nemá důvěru, tak končí, no ale si to jako nějak nemyslí. Děkuji. Je pravda, že s dočasností máme svoje nebalé zkušenosti, že jedna dočasnost tady trvala víc než 20 let. Jo, takže no. A teď teda vyhlašuji diskusi a do diskuse přihlásil jako první místopředseda senátu Jiří Šesták. Děkuji. Já bych jenom to doplnil pár poznámkami. Samozřejmě, že tady asi je možná cesta v hledání dalších protivah a brzd tohoto systému, protože asi by nám teď pomohlo třeba, aby první pokus měl prezident, druhý třeba poslanecká sněmovna a třetí prezident, už to by asi vytvářelo jiný tlak na prezidenta republiky v jeho rozhodování. Druhá věc je, že tady padl názor na ten německý model, kdy vláda, ta bývalá vládne po tu dobu, než dostane důvěru nová vláda. No jo, ale zase by si umím představit to, co říkal pan profesor Kysela, že se nám to někdy může hrubě nelíbit, protože ta minulá vláda padne právě pro velký problémy, velkou neschopnost. A protože se z nějakých důvodů nedokáže domluvit ta nová vláda, takže ta kvůli, která vyvolala třeba vládní krizi v předčasné volbě a tak by nám nerušeně třeba řadu měsíců vládla dál a řešila by si svý problémy a tak dále. Takže tady vždycky je nutný asi zvažovat, co se stane když, že jo. Že jednou se nám hodí tohle, ale potom můžeme toho trpce litovat. A chtěl bych se zeptat na to, bylo to tady změny žaloby a kompetenční spory. Ty žaloby asi, to je jasné, to by podávali ti jednotliví aktéři, ale co ty kompetenční spory? Kdo je může v této situaci podávat? Jakým způsobem? Protože o tom ústava mlčí a zřejmě tady, kdybychom měli nějaký návod, tak by nám to třeba pomohlo. To je otázka pro ústavní právníky. Tak chce povědět někdo za to? To tak pan profesor? Podstata toho našeho problému spočívá v tom, že se rozbíhá ústavní a politická realita, protože my ve skutečnosti máme ve sněmovně většinu. Jenom ta většina se nechce formálně přihlásit za většinu a společně se ujmout vládnutí. Ale díky tomu, že je to takhle nastaveno v praxi, tak nám potom řada mechanismů nemůže fungovat. Že to není tak, že menšinová strana ve spojení s prezidentem všechno zablokovalo. Ta menšinová strana ve spojení s prezidentem a ve spojení s dalšími spojenci, co si zablokovala. No ale díky tomu, že je to takhle nastaveno, tak vy vlastně na nic nemáte hlasy. Jo? Vy nemáte hlasy ani na ústavní žalobu, ale nemáte hlasy, popravdě řečeno, ani na kompetenční spor. Kdyby tam bylo 78 poslanců ANO a všichni ostatní je neměli rádi, no tak oni jsou schopni ten kompetenční spor vést jako velmi atypický. Byl by to v zásadě kompetenční spor mezi sněmovnou a prezidentem republiky a podstatou toho kompetenčního sporu by bylo to tvrzení, že platí-li obecná teze, že prezident republiky má vykonávat své kompetence bez zbytečného odkladu, tak budeme testovat, jestli v tomhle případě, kdy mezi přijetím demise vlády a dneškem uplynuly 3 měsíce, kdy prezident republiky nedopustil se žádného ústavního jednání, ústavně relevantního jednání, tak jestli to je nebo není ten zbytečný odklad. Takže když by to bylo 78 poslanců, no tak máte k dispozici těch 122, jenomže to není 78 poslanců, tudíž nemáte k dispozici žádnou většinu. Takže ty různé prostředky, které bychom si nakrásně byli schopni představit, že v tom ústavním řádu najdeme, jsou vlastně zablokovány touhle atypickou situací. Oni nechtějí dát dohromady vládu, ale současně efektivně zabrání jakémukoliv postihu. Kdyby mohl krátkou poznámku pouze. My teď řešíme situaci, na kterou se můžeme dívat tím prizmatem, že je to
příběh jednoho politického spojenectví, že je to dáno nějakými pouze momentálními okolnostmi. Ale já bych se možná zeptal ještě jinak. Není to situace, která bude nastávat v budoucnosti čím dál tím častěji? Já jsem se třeba, když jsem se připravoval na tenhle kulatý stůl, díval na to, jak získávaly vlády v různých zemích důvěru, a třeba v Maďarsku mě překvapilo, jak tam vždycky vlády získávaly tu důvěru pěkně. A oni to vysvětlovali, nemyslím teď už to chápu, ty poslední roky, ale i předtím. A tam šlo o to, že tam prostě fungovala určitá předvolební spojenectví, určité předvolební koalice. A čím roztříštěnější je náš politický systém, čím roztříštěnější je ten systém politických stran, čím dynamičtěji se vznikají nové a zanikají ty staré, tak tím horší je vlastně dopředu vědět, asi když jdete do voleb, ale to já nemůžu říkat politikům, profesionálům, s kým vlastně budete vládnout, s kým sestavíte tu koalici. A když to pak chcete uvařit během měsíce po volbách, tak máte asi zaděláno na problém. Takže je otázka, jestli my nejsme zároveň jako svědkem něčeho, svědky nástupu nějaké nové éry, která je zatím trošku maskována tím, že tady máme jedno politické spojenectví. Ono se už dlouho v literatuře mluví o tom, že ta éra těch silných stran s silnou, řekněme, štábní kulturou je pomalu pryč a že nastává nějaká doba audience representation, kdy vlastně vyhrávají PR experti a ne standardní politické strany, které byly svázány s nějakou identitou, které prostě se dědily v té rodině skoro jako klubová příslušnost a podobně. Jo, takže možná máme uvažovat i o tomhle a nemáme se dívat na tu otázku pouze jako na problém Andreje Babiše a Miloše Zemana. Já nechci sičkovat a neříkám, že kvůli tomu máme měnit ústavu, ale říkám, že je to něco, o čem bychom měli minimálně přemýšlet. Já bych se dovolil dva dotazy. První vychází z toho, že vlastně ta vláda se nějakým způsobem dá považovat za to, že už nám trochu zatopila, tak jestli dokážeme nějakým způsobem hledat tu hranici toho topení, neboli toho, co může vláda v demisi, teď specificky se pokusím udělat vládu v demisi, může dělat. A ta druhá otázka je, jestli by nebylo zajímavý či vhodný oddělit vládu v demisi, v té standardní demisi toho, že skončilo její volební období, skončilo normálně jako čtyřleté období, proti vládě s vyslovenou nedůvěrou. Jestli tam není zásadní rozdíl mezi tím, kdy máme vládu v demisi, která vlastně jako skončí a která by podobně jako v německém modelu pokračovat dál, oproti vládě, v tomto případu vlády s vyslovenou nedůvěrou. Nikoliv to, že jenom prostě je v demisi, ale že by byla aktivně vyslovená nedůvěra, neboli volení zástupci lidu sedící v poslanecké sněmovně řekli, že nechtějí, aby vládla. Ano, paní kolegyně Vágnerová. Já chci jenom, jako, aby to bylo opravdu správně. Ona jí nebyla vyslovená nedůvěra, ale nezískala důvěru. Jo. To jsou ještě zase dvě různé možnosti. Získat, teda vyslovit nedůvěru, anebo nezískat důvěru jednoduše. Jo. Nestratit, nezískat ji, jo, protože oni ještě neměli, jo, takže ji nezískali. No. Takže ji nezískali. Ale to je v podstatě jako dobře, jenom abychom mluvili přesně, protože to je potom ještě další typus, že jo, když tedy ta poslanecká sněmovna vysloví vládě nedůvěru, to se může stát kdykoliv v průběhu toho. No, tak to potom taky bude vláda, teda bez důvěry, že jo, co potom s tím, takže ona těch modalit je tam povícero. Ale víte, to je těžké, to je samozřejmě to, co říkal tady kolega Vyhnálek, na tom je mnohé pravdivé. A konec konců, když to vezmete, ono se to u nás projevovalo už v minulosti, kdy tady žádná nová hnutí nebyla. A sice v tom smyslu, že prostě KSČM, která měla nulový potenciál koaliční, tak byla vyřazena ze hry. A na levici tady byla jenom sociální demokracie, která teda sama, jako opravdu, to bylo až s podivem, že vlastně vůbec vládla, jo.
protože teda, když to byla vláda, která tady neměla přirozeného spojence na levici, tak vlastně ta levice téměř neměla šanci střídat se u té vlády, což je tedy samozřejmě taky nezdravý stav. No dneska vidíme, že je teda KSČM vtahována do hry, no tak to taky holt se nám nelíbí. No, je to opravdu velmi, velmi těžká, těžce rozehraná hra a v ní se dobrat nějakých teda opravdu výsledků, které by byly zkousnutelné, to je opravdu velmi, velmi, velmi obtížné. Nemám na to odpověď, ale nemám. Pan doktor Preuss. Jo, děkuji. Já bych možná jenom k té druhé otázce a pak jenom takovou jednu krátkou širší poznámku. Já si myslím, že by to asi nebyl spíše vhodné rozlišovat, protože my si musíme uvědomit, že vláda je v uvozovkách výborem poslanecké sněmovny. Že? Takže když skončí ta poslanecká sněmovna, která jí dala tu důvěru, tak ona prostě taky nemá důvěru, ta stará vláda. Stejně jako vláda, která ji teda nikdy nezíská, nebojí ta sněmovna, naopak tu důvěru sama aktivně uzme. A pokud jde o to postavení, tak já samozřejmě jako velmi často plně souhlasím s profesorem Kyselou, že nemůžeme jako konkrétně omezit tu vládu v demisi, protože pak by přestávalo mít vlastně smysl vůbec mít tu vládu v demisi, protože její role je právě řešit prozatímní nějakou naléhavou situaci. Na druhou stranu prostě podle mě, tady se asi od kolegů trochu liším v tom, že podle mě nepotřebujeme ani ty kompetenční spory a další, řekněme, důkazy o tom, že taková vláda nemůže dělat žádná zásadní rozhodnutí, protože prostě z podstaty věci taková vláda je omezená už jenom tím, že je v demisi, a teď to krásně ukazuje s tou jakoby demisí na druhou ministra spravedlnosti, kdy vlastně ministr z vlády z demise vlastně nemůže vůbec odejít, protože se předpokládá, že stejně už odchází. Jo? To je, kdybych to přirovnal k tomu, že je jako cestou ven a jako, že by se ještě nějak zrychlil, třeba místo po schodech, že byl výtahem a tak dále, ale to je přeci absurdní myšlenka. Prostě vláda v demisi končí a dokonce se objevují teď názory, že by se jako měl dát vyměnit ministr ve vládě v demisi, což mi přijde naprosto absurdní, jo, že bychom do vlády, která odchází, vlastně jmenovali nového ministra. Takže už jenom z logiky věci vláda z demisi nemůže prostě vládnout. Máte pravdu, jestli můžu teda... Ano, určitě. To máte pravdu, no ale co z toho, jak z toho? To víte vy, víme to tady všichni, ale tedy... Jinde to třeba nevědí a teď jak je k tomu donutit. Ten ústavní soud by případně donutil, že jo. No, to je, mě spíš napadá, že tady vidím trochu deficit. V tom Německu mohou vyvolávat kompetenční spory všechny orgány parlamentu. A tam se za orgány například považují i politické kluby, jo. No, to my bohužel tady takovouhle konstrukci tady u nás nemáme. Je to možná na škodu, protože jinak by to by bylo docela dobře využitelné, no zase bych se obávala toho, že možná i zneužitelné teda, jo, že by to byla inflace, no. Ale v každém případě asi bychom měli přemýšlet o nějakých vylepšeních. A to by se nesahalo do ústavy, že to by stačilo teda asi v jednacím řádu teda udělat teda takové nějaké přiměřené změny. Nemám to promyšlený, ale myslím si, že by se to obešlo bez zásahů do ústavy. Ty Němci taky nemají v ústavě napsáno, že politické kluby v parlamentu jsou subjekty, nadály subjektivitou, teda do té míry, že mohou podávat teda ty návrhy k ústavnímu soudu. Je to vlastně až publikováno teda tím ústavním soudem samotným. No. Tak jako, nevím, no. No, trošku mě připadá, že se točíme v kruhu, že říkáme jako na jedné straně, jako a na druhé straně a teď nevíme, jak z toho ven pořádně, protože to jinde, jak říkala paní kolegyně Wagnerová, jinde to nevědí, tak to jinde je tak masivní a tak velký, to jinde, asi víme, co to je to jinde, že tam je nějaké respektování zvyklostí a tady nějaké kultury a podobně, tak tam to nějak nejsou ochotní vidět.
Tak kolega Lumír, faktor? Já nebudu zdržovat dlouho, ale já bych se na to podíval ještě takovým způsobem, jak tady říkala paní senátorka Wagnerová, pan Ladislav Vyhnánek. Jedná se vlastně o dvě osoby. Kdyby oni se domluvili na začátku decentně a slušně mezi sebou, tak jeden z nich by mohl jakýmsi způsobem ustoupit a byl by klid na jedné straně. A já bych na to si dovolil, a nechci vás jako tím obtěžovat, ale jenom v roce 2009 popsal člen sněmovny Lordu Sir David Owen, politik a psychiatr, syndrom mocenské pychy. A já jenom opravdu pár věc. Syndrom mocenské pychy se objevuje nejenom u politiků tedy, ale u všech hierarchicky organizovaných skupin. A k tomu syndromu mocenské pychy se může ještě objevit syndrom mocenské závislosti. A to je závislost na moci úplně stejné jako na alkoholu, na gamblerství, na jídle třeba a tak dále. A touto kombinací vzniká mocenská posedlost. A ta mocenská posedlost je prostě zhoubná. Jde o to, že vedle té politické cesty, vedle té, až jsme vědli, národní republice, tak máme cesty právní. Abych reagoval ještě na Ondřeje Projse, já si myslím, že to smysl má, protože obecné debatě neustále zaznívá, když půjdete někam třeba do hospody, tak budete slyšet, že jeden říká, vláda v demisi nemůže vládnout, a druhý říká, no ale tam není žádná lhůta. Pokud budete mít několik rozhodnutí soudu, které řeknou, tady je to za čárou, to je nelegitimní, to jste udělat nemohli, tak to do té debaty něco vnese a ovlivní to zpětně i tu politickou debatu, i tu debatu prostě v ulicích a v restauracích a podobně. Takže podle mě to má smysl. A určité procesní prostředky tady jsou. A dokonce máme snad i nějaké analogické měřítko, podle kterého dokážeme posoudit, kde ta hranice leží. Byť samozřejmě bude záviset vždycky na tom faktickém kontextu toho, kterého odvolání ředitele, toho, kterého usnesení vlády. Já jsem chtěl jenom vyřknout, možná v rychlosti, pokud na to bude taky někdo reagovat, byť sám nejsem zastánce toho, ale právě, že ten názor toho časového omezení vlády v demisi, či časové omezení vlády bez vyslovené důvěry. Jestli to je něco, nad čím bychom měli uvažovat, protože v jiných částech ústavy se jisté termíny objevují, nebo to není tak, že by tam vůbec nebyly. Jestli by nebylo možná na čase se zamyslet, že dát nějakou maximální lhůtu, která bude dostatečně dlouhá pro vládu, která nezíská důvěru poslanecké sněmovny. Jiří Šestmák. Já bych se chtěl vrátit k fungování té vlády v demisi, protože samozřejmě se setkáváme s tím a my zítra máme zasedání pléna a dostaneme od vlády v demisi zákony. Že? A by se dalo říct, vláda v demisi připravuje zákony, zavazuje budoucí dobu, jenomže ta vláda v demisi proto získala většinu v té poslanecké sněmovně. To je jedna část toho paradoxu, o čem mluvil pan profesor Kysela, ale byly tady zmíněny nařízení vlády, který vlastně obchází sněmovnu, její kontrolní mechanismus, a vlastně tady vláda v demisi může vládnout skrz jakýsi dekrety. Ano, my je můžeme napadnout. Myslím, že to je 25 poslanců a 10 senátorů může napadnout usnesení vlády, ale ústavního soudu mám pocit začátkem 2000 něco, třeba ústavní soud to nevzal, že to byl nějaký zdravotnický. Takže teď jak s tím nakládat? Ale tady to byla specifická situace, já bych na tom judikátu moc nestavil, on byl ministrem zdravotnictví pan Rád a on teda nebyl moc oblíbený ani na tom ústavním soudu. Takže jak vlastně se dostáváme do takový
situace, která není prostě optimální, že na jedné straně třeba senátoři budou napadat usnesení vlády v demisi a na druhé straně poslanecká sněmovna ale schvaluje zákony, které jim ta vláda v demisi předkládá, že jo? Nebo a priori senát nemá tyto zákony schvalovat, když projdou poslaneckou sněmovnou a skončí proto potřebu vůdcemi vláda v demisi. Je to velmi nekonformní situace, do které se vlastně potom všichni dostáváme, která může vést potom k jakémusi ochromení parlamentu. Že? Ještě tady padla otázka na to časové omezení, tak jestli někdo, pan profesore? No k tomu, co říká pan místopředseda. My asi nedovodíme, že vláda ve stavu demise ztratila nařizovací kompetenci, že nesmí přijímat nařízení vlády, protože to, co jsme schopni podle mě maximálně vymáčknout z toho textu ústavy a patrně i z logiky těch ústavních vztahů, je právě to, jestli to něco snese nebo nesnese odkladu. Takže pakliže to nařízení vlády je takové, že by nepočkalo s přihlednutím k tomu, jak taky dlouho vláda ve stavu demise vládne, tak se mi zdá, že je to něco jiného, než když by to ten odklad sneslo. Obecně mi ovšem připadá, že v prostředí České republiky je ponechán těm podzákonným předpisům teda dost malý prostor, takže představa, že vláda vládne pomocí nařízení vlády, které bychom připodobnili k nějakým dekretům prezidentů v Latinské Americe, mi teda nepřipadá úplně pravděpodobná. Jako k těm, ta nařízení vlády zkrátka jako leccos nemohou či nezmohou. Ta otázka s tou lhůtou, no a co se stane, když ta lhůta uplyne? Tak ta vláda teda skončila, ti ministři odejdou a na těch ministerstvech se zhasne. Jo. Takže mně vlastně jako připadá asi důvodnější stavět moc proti moci, aby zkrátka ten, kdo je příští na řadě, tlačil na toho, kdo zdržuje. Proto mi vlastně i v logice toho, o čem mluvila paní předsedkyně, připadá nedůvodné, že ten prezident má dva pokusy. Protože on pak ten první pokus může využít přesně tak, jako využil, tak si teď zašpásujeme, jde si to vyzkoušet a v tom druhém pokusu to vezmeme vážně, ale jelikož na mě nikdo netlačí, tak ten druhý pokus bude za 2 měsíce, za 3 měsíce, za 15 let, to už je mimo tu 4letou lhutu, tak to asi ne. Ale když bychom zkrátka měli ten, řekněme, polský model, ale asi nejenom polský, kde se prezident střídá s parlamentem, tak potom tedy ten parlament je ten, komu ten prezident bere ten čas, a ve chvíli, kdy to vystavíte na tom střídání, tak to můžete spojit s tou lhůtou, protože pak je zřejmé, že když ta lhůta uplynula, no tak je na řadě ten druhý. Zatímco v tomhle případě by to teda mohlo být tak, že když ta lhůta uplynula, tak je na řadě zase ten prezident, ale vlastně ne pro to vládnutí ve stavu demise, ale pro to jmenování nové vlády. Ale nemůžete to zkrátka mít tak, že ta vláda skončí a žádnou nemáte. Jo, takže jen ta lhůta sama o sobě nestačí. Kromě toho nikdy jako nemůžete domyslet, jak bude vypadat ta politická situace. Protože ty lhůty, které v ústavách najdeme, bývají dost krátké. V podstatě jsou do 30 dnů, tam, kde jsou. No a teď jde o to, jestli to někde není problém. Viděli jsme teď v Německu, že když by tam to zalhůtování měli, tak se vlastně nehnuli. Já si uzavřel diskusi k této otázce a teď bych skočil bych asi na tu čtvrtou otázku, ta mě připadá, že taková konkrétnější, to znamená, kdy může vláda v demisi systémově obejít poslaneckou sněmovnu. Například rozpočtové změny, jízdné, sociální výdaje a podobně. A tak vlastně závazně tak zavázat následující vládu. Tak můžeme začít třeba od profesora Kysely zase, kdyby k tomu mohl říct něco. Je to vlastně to, čím jsme teď končili, alespoň teda po mém soudu. Ve chvíli, kdy je to tak, že ta vláda má pouze návrhovou kompetenci a rozhoduje někdo jiný, vys návrhy zákona rozhoduje sněmovna, tak té sněmovně samozřejmě nikdo nebrání, aby všechny ty návrhy umístila do nějakého šuplíku vyhníváku nebo aby je všechny zamítla, protože prostě je pro ní nepřijatelné to, že je navrhuje vláda ve stavu demise. Ve chvíli, kdy té poslanecké sněmovně potažmo senátu tohle nepřipadá jako úplně rozhodující kritérium, tak je to tím zhojeno. Takže pak jde po mém soudu o to, co ta vláda může dělat sama.
Ona samozřejmě si může vybírat jenom z toho, co může dělat každá vláda, protože je prostě vázána nějakou ústavní a zákonnou kompetencí. No a pokud to tak je, tak tam zase musíme vpravit maximálně to časové kritérium, respektive ne časové kritérium. No, snese odkladu, nesnese odkladu. Takže ve chvíli, kdy to něco nesnese odkladu, tak to podle mě ta vláda ve stavu demise nemá dělat. Mohli bychom najít jako jiné ústavní úpravy, když bychom se třeba dívali do ústavní listiny naší z roku 1920, tak tam byla vymýšlena určitá opatření, která zase limitovala stálý výbor, který byl substitutem Národního shromáždění v roli parlamentu, a zase ten stálý výbor měl určité věci zakázány, protože přísluší jenom parlamentu jako celku, a jedna z těch věcí, které měl zakázány, že nesměl přivolovat k zatížení veřejných rozpočtů, respektive k nějaké újmě na veřejné majetku. Ale to už je vodítko, které teda u nás rozhodně nenajdeme. Mohlo by to být vodítko, které by nám mohlo být k užitku tady u těch 6 miliard na zlevněné jízdné, protože ta vláda to jako jistě nerozdává ze svého, aspoň jsem měl teda pocit, že neudělali sbírku při jednání vlády, takže jsou to spíš naše peníze, ale tam už mi připadá, že to z té ústavy prostě nevymáčkneme. Takže to, co vymáčkneme, je zase teda to, po mém soudu, sneslo, nesneslo. Možná bych nechal volně, kdo se chce přihlásit k tomuto bodu, tak ať tak učiní, už bych možná nezachovával to pořadí, takže kdo by chtěl k tomu něco říct, z vás odborníků i třeba z řad studentů, tak teď klidně může, z kolegů samozřejmě, mých vážených. Tak Luboš. Pokud bych mohl zkusit zkonkretizovat tu otázku nejenom nutně do diskuse o jízdném, ale například o tom, co mi vnímá jako velmi problematické, a to je volba nového ředitele GIBS, kdy ho vlastně může najmenovat vláda na další šestileté období a tím vlastně zavázat budoucí vlády k nějakému řediteli, který má nějakou dozorovou či nějakou moc, když to řeknu jako velmi populárně, nad policií. A tím vlastně může začít ovlivňovat budoucí politickou kulturu i do které on vlastně nemusí nutně patřit. A začít vlastně jako nacházet ty cesty do toho. A vnímáme, že takovýchto osob, třeba co se týká zrovna na cestě směrem k policii a směrem k vyšetřovatelům, je více, které oznamují, že budou odcházet, které by pak vlastně vláda ještě stále v demisi mohla najmenovávat, či mohla je nějakým způsobem dosazovat do funkcí. A to už mi přijde jako vlastně obcházení vůle občanů vyjádřené skrze poslaneckou sněmovnu, která jim nevyjádřila důvěru. Chce někdo odpovědět na tuto otázku? Ano, paní kolegyně? No tak máte určitě pravdu, že třeba výměnu jako o své vůli vyměnit toho ředitele GIBSu by ta vláda asi neměla samozřejmě, že jo? To je pravda, bylo by to žalovatelné určitě. Ale tady jsme v jiné situaci, on rezignoval. No tak dobře, tak vy máte na mysli, že by to mohl zatím, prozatímně tomu velet nějaký jeho zástupce? Ne, ne prozatímně, ale že by mohli najmenovat nového ředitele GIBSu ještě před tím, než jim skončí. Já to rozumím, že by byl někdo jenom pověřen, nebo že by tam prostě nastoupil teda ten zástupce toho, který teď odchází o své vůli, takzvaně, no, tak to jako samozřejmě by bylo určitě lepší. No, ale je pravda, že teda pokud oni ho najmenujou, no, tak teďko teda co, teda, že jo, teďko kdo by tady mohl žalovat, kdo je tady oprávněným žalobcem případně, že jo. To teď taky mě nenapadá, protože jedině ta sněmovna by to mohla být. Tak, ale sněmovna to neudělá, přesně tak. Sněmovna by to mohla udělat a ta to neudělá. A jinak ho teda nevidím. No. Prostě ta jmenování, tady už se o tom ale byla řeč, že teda pokud by jaksi se odvolávalo o vůli té vlády bez důvěry, že je to žalovatelné, o tom hovořil tady kolega Vyhrálek právě. To je. No a jinak pokud jde o to jízdné a tak dále, o ty výdaje, které vlastně nejsou nezbytné, jsou tedy zbytné, no tak to si myslím, že by bylo žalovatelné.
že by bylo napadnutelné u ústavního soudu. To je rozhodnutí vlády. Já teda nevím, jakým aktem se teda tohle udělá, že jo, to nevím. Ale tak ten akt prostě ten by byl jistě napadnutelný. To je určitě. No ale potom je tady ještě jedna zajímavá věc. Dobře, připustíme, že tedy do sněmovny chodí vládní návrhy, které jsou tam podporovány tou nepřiznanou většinou. Teď vymysleme situaci, že by tyto návrhy přicházely do Senátu, kde tedy tato většina nemá většinu, ta, co je tedy v poslanecké sněmovně, no a že by Senát teda už jenom z toho prostého důvodu, že jsou to návrhy od této vlády bez důvěry a tedy odhlasované většinou, která není většinou přiznanou, je zamítal jenom z tohoto důvodu, že teda je to tento proces. No oni by nás přehlasovali, pochopitelně, že? No, dalo by se potom z takového důvodu, teď to dám vkladu jako otázku, žalovat u ústavního soudu, že tedy ten zákon byl přijímán v neregulérním procesu. Těžko asi, že? Když by se tady v Senátu argumentovalo tím, nehlasuju proto, protože prostě je to předloha vlády bez důvěry, která není nezbytná, která prostě, nevím, jak si to, no, a v poslanecké sněmovně prošla, protože to tam podpořili ta nepřiznaná většina. Nevím. No bylo by to taky docela zajímavé, teda něco takového vyzkoušet. No. Ano, pan kolega Dismir. Já bych tady jenom upozornil, že tady, i kdybychom se bavili o tom, snese odkladu, nesnese odkladu, tak zatím jsme tady měli na minulé schůzi jeden zákon, který se týkal obvodů do Senátu, kde hrozilo to prodlení podle dosavadní legislativy. Stejně tak část těch zákonů, které tady máme, tak jsou transpozice evropského práva, evropských směrnic, kde se asi taky dá říct, že to odkladu nesnese, protože tam jsou transpoziční lhuty. Nevím, jestli se to týká všech, takže tady by to zatím bylo problematické. Asi jak čas poběží, kdyby trvala ještě další měsíce ta vláda v demisi, tak by to mohlo přicházet v úvahu a tam už asi pravděpodobně, vzhledem tomu teď už jsme spíše za hranou než na hraně, tak už asi by byly i pádnější důvody pro to činit nějaké akce. Tady je doopravdy ten problém, že vlastně ty nástroje, které jsou, tak jsou prakticky nevyužitelné. Ta kompetenční žaloba sněmovna ji nepodá. V Senátu máme jedinou možnost, to je ta takzvaná ústavní žaloba na prezidenta pro velezradu nebo hrubé porušení ústavního pořádku. Navíc ji nemáme už sami, 3/5 v Senátu, 3/5 ve sněmovně, ještě ze všech. Ale tady si ani nemyslím, že by v tuto chvíli byly naplněny už ty podmínky. To je čistě teoretická záležitost. Pak je otázka, jestli neiniciovat doopravdy nějakou změnu. Jak jsem se letmo koukal, tak ono to pravděpodobně v jednacím řádu sněmovny nebude, protože to je podle obecného ustanovení v ústavě a v zákonu o ústavním soudu, že ty orgány státní správy to podávají. Tím orgánem je ta sněmovna, respektive senát, případně jako celek a ne nějaký orgán, takže to by asi vyžadovalo speciální úpravu, možná v tom jednacím řádu. Ale zatím je to orgán jako takový, takže by se muselo učinit nějaké zmocnění, že za ten orgán jako celek může jednat nějaký jeho orgán nebo něco podobného. Ale to by možná přinejmenším za nějakou širší debatu stálo, jak otevřít tyhle procesy, protože my i díky tomu, že ty žaloby nejsou, tak vlastně nemáme judikaturu, nebo máme velmi omezenou, a kdyby byla bohatší judikatura, tak samozřejmě by to mohlo celému tomu systému a jeho fungování pomoc. Ale zatím prostě ta vůle zjevně zastávajících podmínek nebyla. No. Možná ještě jednu poznámku, která spíše souvisí s těmi předchozími věcmi, kdyby tady byl ten německý model, že až vlastně důvěrou se vláda ujímá tedy plnohodnotně toho úřadu nebo funkcí, tak přinejmenším v té dnešní situaci by to vytvořilo tlak na to, aby ten, kdo uspěl v těch volbách, tak aby usiloval o co nejrychlejší získání té většiny a tedy důvěry pro
novou vládu, takže i tohle by samozřejmě byl zajímavý námět na nějakou změnu. Ovšem pochybuju, že zase proto získáme ústavní většinu v obou komorách parlamentu při současném složení. Právě protože jako u každé změny, každý si tam promítá tu svoji momentální mocenskou pozici a jaký to ovlivní. Čili z tohle hlediska samozřejmě jakákoliv takováto debata je složitá. I o těch změnách třeba jednacího řádu, které by umožnily za sněmovnu jednat i některým jejím orgánům, třeba u kompetenční žaloby k ústavnímu soudu. Jenom teď jste mě vlastně trošku, teda se mě to vsepnulo v hlavě. Ano, to je přesně, ono je to v tom zákoně o ústavním soudu, že to jsou orgány, jo. Ale já teď, a to nevím teď z paměti, to bych chtělo to prostudovat, ale to bylo v souvislosti s těmi poslaneckými trafikami, jo. Tam... Nejvyšší soud, přesně tak. A ten prohlásil teda, že vlastně ty kluby jsou orgány sněmovny. Nám se to tehdy nelíbilo, ale nevím, jestli to tedy potom, když takový ten kvazi... Orgán sněmovny, ale tím orgánem je ta sněmovna podle zákona. No, tak tím orgánem, jako podle zákona, tam není vyjmenovaná, že jo? No, není. No, tak, no. Takže to je otázka interpretace, co by byl orgán. Tak jako to ty Němci vyinterpretovali. No, ale jestli teda by to nešlo se od tohohle odpíchnout, když už jeden soud, nejvyšší soud, řekne, že je to orgán, zkusit to teda jako klub, že by teda ten návrh podal, jo? Bylo by to zajímavé, no tak možná, že by poslali do háje, ale třeba ne, no, nevím. Když byste to opravdu šikovně napsal. Technická poznámka. Já se můžu mýlit, ale potom rozhodnutí nejvyššího soudu, ještě teď bylo, pak bylo rozhodnutí ústavního soudu, které se věnovalo rozsahu imunit, Kateřina no, Šimáčková, tam už bylo řečeno, že ten poslanecký klub není orgánem. Aha. Jo, tam to, kdo to teď byl? Chalupka. Chalupka. No a tam to bylo. Není řečeno takové jednoznačně. Nebylo? Řekli, že právě tuhle otázku vyřešit mohli, ale řešit ji nebo návrhy danou věc není. Já nevím, já si tohle už nepamatuju právě, no to bych chtěla se na to pořádně opravdu podívat. Možná, že by to ta cestička jakási byla, která by stála za průzkum, no. A ten ústavní soud, když no, tak museli bychom spolehat na to, že taky vidí a slyší a vidí, že je potřeba nějaké věci řešit, no. Takže by ty cesty taky snad mohly dát. Drobnost k tomu ústavnímu soudu, protože my tím, že nejsme na ústavním soudu, alespoň někteří, máme tendenci myslet si, že je to moc krásné místo k životu plné dokonale ušlechtilých lidí, kteří jsou moudří až do morku kostí. A ono se ale může stát, že na tom ústavním soudu nemusí být jako nejušlechtilejší, nejbláječnější a nejmoudřejší lidé. Jinými slovy, abychom ty naše úvahy vedly k tomu, že teda tihle jsou zlí, tihle jsou taky zlí a zachrání nás tamti, tak oni tamti můžou být teda stejně zlí jako tihle ti, před kterými se pokoušíme se zachraňovat. Takže jistě je dobré je do toho vtahovat, jenomže v zásadě všechny ty cesty, o kterých my mluvíme, jsou procesně značně atypické. Jo? Že když probíráte kompetenční katalog ústavního soudu, tak téměř nic z toho, o čem mluvíme, tam nenajdete. Takže to předpokládá dobrou vůli ústavního soudu vůbec se nechat do tohohle typu rozhodování vtahovat. A já si nejsem jistý, že tam ta dobrá vůle je. A navíc si nejsem jistý, jestli všichni ti soudci si myslí zrovna to, co si myslíme my tady, jestli si nemyslí to, co si myslí ti někde jinde, jako tam pan předseda Papoušek mluvil. No, takže mně se zdá ještě druhá poznámka, že velmi často lepší než ta komplikovaná hmotně právní úprava, kdy vymýšlíme nejrůznější důvody, kdy něco jde nebo nejde, jsou prostě ty procesní prostředky. Že se to teda, tak se trochu jako popírám ve vztahu k tomu ústavnímu soudu, že prostě se některé ty věci zažalují a tím pádem se jako postupně kazuisticky objasňují, co se teda vlastně dá nebo nedá s tím rizikem, že to nemusí dopadnout tak, jak si přejeme. Ale máme-li velmi obtížné ty možnosti žalování, tak se logicky nedozvíme teda od nikoho nic. Takže já bych si myslel, že budeme-li se kdy bavit o změnách ústavy, tak je třeba se znovu a znovu vracet k tomu, jak je koncipována ta ústavní žaloba, protože přes ty 3/5 senátorů a poslanců se v zásadě nikdy k ústavnímu soudu nedostaneme. A jelikož prezident republiky je ten, kdo má v rukou ty kompetence jak pozitivní, tak blokační vlastně,
vlastně ve všech těchto kauzách, o kterých mluvíme. Tak kdyby on se rozhýbal, tak máme ty problémy vyřešené. On vydržuje tu vládu. Když ho zažalujete, aby ji nevydržoval, nebude ji vydržovat. Takže vždycky to začíná, nebo téměř vždycky to začíná a končí u něj, jenomže na něj nemáme žádné páky. Já bych rád nadnesl otázku, která my jsme poprvé zazněla na jednání výboru. A to byla, že nám možná chybí nějaké opravné prostředky přímo na prezidenta republiky, které jsou slabší než ústavní žaloba. Nějaké, které by nevyžadovaly 2/3 senátu, 2/3 poslanecké sněmovny. Ale že by možná bylo k zajímavé diskuzi a velmi by mě zajímal váš názor na to, jestli by tady takové mohly vzniknout a jestli jsou tady opravdu potřeba. Něco, čím jsme přesně v těchto momentech, ve kterých se nacházíme teď, mohli nějakým způsobem řekněme pošťouchnout prezidenta České republiky ke konání, neboli ho zavázat, že třeba do 30 dní od nějakého rozhodnutí on musí konat. Byť si uvědomuji, že to není úplně, ale zajímavý mě velmi váš názor. Paní kolegyně Vágrarová, tady. Částečně to tady je, že tam, kde ten prezident vykonává takovou kvazi správní agendu, tak tam ty žaloby teda v zásadě správní vlastně už byly podávány a do jisté míry i úspěšně. No, takže teda ono to částečně je, ale pokud máte to na mysli, jako já vám rozumím, co myslíte, ale víte, v Evropě jsou známy dvě teda ty cesty, ten kompetenční spor, anebo tedy ta obdoba nějaká té ústavní žaloby. Ta ústavní žaloba teda to je samozřejmě až ten poslední bomba teda, že jo. Předtím by se měly využít ty mírnější prostředky, to znamená ty kompetenční spory. No ale zase jsme v kruhu, protože zase jsme u toho, že teda dokud prostě bude sněmovna v tom složení, v jakém je, respektive dokud případně neprosadíme to, aby to byly ty kluby, které by mohly se obracet, tak se nehneme prostě. Tak se nehneme, to je pořád dokola, no, to je... Já se chci zeptat, protože jsme mluvili o tom, že vlastně ve složení parlamentu 2/3 se nedá dosáhnout. Jakou cestou, nebo jaká cesta by byla v kompetenčním zákonu, který by se tím pádem přijímal jenom poloviční většinu zde přítomných a tam. Prostě kompetenční zákon, který by řešil třeba tyto věci, nebyl by ústavní, ale byl by to normální zákon. Lze to. Ale ten by nebyl schopen tohleto pojmenovat. Tak byl to dotaz. Má teda někdo odpověď na otázku pana kolegyně Vágrarová? Já se domnívám, že kompetenční zákon na to vůbec nespadá pod jeho jaksi střechu. Jo? To je prostě mimo jeho dopad. Kompetenční zákon prostě řeší rozsah kompetencí teda jednotlivých teda ministerstev, tyhle ty správních úřadů. Prezident není správný. A vláda. No tak vláda teda jako vlastně, ona taky sice může vydávat i správní rozhodnutí, ale není to hod správní úřad, že jo. No. Ministerstva jsou, jo, tak právě proto ty tam spadají, jo. Ale vláda jako taková to ne. Že vláda je zároveň politický orgán, nebo především politický orgán. No. Pokud vydává správní rozhodnutí, tak to je okrajová činnost. To není její hlavní činnost. Já bych tady ještě připomněl tu poslední otázku, na kterou bylo možná částečně odpovězeno, a to je, jaká je role prezidenta republiky v procesu sestavování vlády s důvěrou poslanecké sněmovny. Tak chce se k tomu někdo vyjádřit, k tomuto problému, jaká je role prezidenta republiky v procesu sestavování vlády s důvěrou poslanecké sněmovny? Nechci už někoho určovat, kdo by byl na lekce. Já si myslím, že na to jsme skutečně odpověděli v průběhu té bohaté diskuze doteď, kdy
Jednoduchá odpověď je zcela klíčová, ta role, která ale nic neřekne, ale já si myslím, že skutečně ten prezident republiky by tady primárně měl sloužit jako moderátor výsledků těch voleb do sněmovny a měl by se snažit tedy najít někoho, kdo tu důvěru získá. Nicméně tím, že jsme do té ústavy zasáhli a z mého pohledu poměrně nešťastně za těch posledních několik let, a což je typicky zavedení přímé volby prezidenta, tak nám vlastně byl narušen ten původní poměrně jako jasný filozofický model, že ten legitimizační řetězec, který vlastně naplňuje legitimitou celou státní správu, všechny orgány, dostal vlastně druhý zdroj přímé legitimity, kterým se opájí, řekněme, a najednou vlastně ta sněmovna a potažmo senát jako komory parlamentu, které vykonávaly tu jedna kontrolní, ale i tu kreační právě funkci těm dalším orgánům, tady mají toho konkurenta v prezidentu republiky a ten tím pádem asi nepřistupuje k té roli už jenom jako moderátor, ale i s nějakou vlastní agendou, k čemu ho ale tlačí vlastně ta přímá volba, protože prezident republiky, který kandiduje, nebo kandidát, který kandiduje jenom s tím, že vlastně nebude, že bude velmi opatrný, restriktivní, do ničeho nebude zasahovat a zasáhne jenom v průběhu nějaké ústavní krize, tak má stíženou pozici vůči kandidátovi, který samozřejmě slibuje nějaké aktivní kroky. Takže já nechci zabíhat do těchto témat, která samozřejmě s tím souvisí nepřímo, ale myslím si, že stále, pokud se pohybujeme na půdě parlamentní demokracie, tak role prezidenta republiky je skutečně role řešitele ústavní krize, která vlastně nutně přichází s volbami, protože jsou rozdány karty znovu, a měl by se snažit k rychlému vyřešení. Jenom myslím, můžu stručnou poznámku z hlediska genealogie toho institutu. Mně se zdá, že právě to vládnutí s důvěrou je právě snahou o sebrání jakéhosi prerogativu té hlavě státu. Prostě to nemá být prerogativum a tím pádem ta role prezidenta má být sice samozřejmě aktivní, má se co nejrychleji snažit prostě nechat proběhnout tu debatu ve smyslu moderátora, ale rozhodně ta jeho role nemůže být taková, že bude prostě ignorovat ty ostatní orgány, například poslaneckou sněmovnu. Takže to je zase ten limitující prvek. Aktivně, rychle, možná rozhodně ne vnímat to, jako že jde o prerogativa taková, jakási tady v téhle oblasti. A to si myslím, jako že je limit, který si musíme zdůrazňovat neustále. Chce ještě někdo něco vlastně? Teď bych nechal klidně, ano, kolega Petr Holeček. Já cítím, že se to nějak blíží k závěru. Já jsem tady celou dobu pozorně poslouchal. Můžu vám říct, že z toho mám takový trošku depresivní pocit, protože na většinu těch otázek, které tady byly, tak ústavní právníci nedokázali odpovědět, krčeli nad tím rameny a dostávali se do situace, ke které skutečně neměli odpověď. A já si myslím, že i právě pro ně a vůbec pro asi i politiky by toto mělo být jakési memento, protože do takové situace bychom se neměli dostávat. My bychom měli na určité věci, nechci říct mít jasné odpovědi, ale mít nějakou cestu, jak z toho ven. A já tady si myslím, že nevím, jestli bylo dobře sem zvát studenty, protože si myslím, že to na ně musí působit dost depresivně tady, ale já si myslím, že to tak jako zase úplně hrozné nebude, protože pan profesor říkal, že samozřejmě, když jsou určité věci, které v té politice se dostávají do nějakých jako problémů, obtíží, tak vždycky tady jsou ty volby, které přijdou jednou. Ano. A to je asi to důležité, protože je sice pravda, že nás do této situace dostaly volby, ale to se mi zase tady líbila tady odpověď pana kolegy Vyhnánka, který nám tady řekl, že si myslí, že se v současné době ta politika a ústava
která reaguje na tu politiku, dostává i v některých zemích trošku do jiného směru. Mluvil tady o Maďarsku a já si myslím, že asi ani naše ústava tak úplně, a to tady tak trošku vyznělo, nepočítala s tím, že se může něco takového stát. Jo. Nepočítala možná s tím, že se trošku nám začíná smívat rozdíl mezi pravicí a levicí, že se tady objevuje politická strana, která jako améba se přelévá zleva doprava a hledá, kdo s ní půjde, a je úplně jedno, kdo to je. A na to ta ústava, myslím, nikdy tak s tím úplně nepočítala, tam měla spíš takové jasné koncepty, jaké tady vzniknou koalice, jak, kdo bude jmenovat jakého předsedu vlády, kdo si bude hledat koaliční partnery. Tak jestli tahle ta diskuze by neměla vést k tomu, že bychom se skutečně nad tou změnou ústavy měli zamyslet, protože i všechno se ve směti mění a myslím si, že i ta ústava, sice se říká, že se do ústavy má zasahovat málo, pokud je dokonalá, ale já tak úplně po této diskuzi nevím, jestli ta ústava naše je tak úplně dokonalá. No, já bych jenom k tomu chtěla říct, no ano, studenti možná z toho budou mít rozpačitý pocit. Především ti dostali právníky a ústavní právníky do téhle prekérní situace tím, když naposledy měnili právě tu ústavu v souvislosti s přímou volbou prezidenta, kde tak stížili tu možnost teda podání té ústavní žaloby. Jo. To, kdyby se bylo nestalo, tak samozřejmě bychom byli někde úplně jinde. Ale teď to vracet zpátky, no na to nenajdete už v poslanecké sněmovně nikdy hlasy, že jo? Na takovouhle ústavní změnu. Přitom je to jedna z těch nejžádoucnějších ústavních změn. Pane docente? No, a pokud dneska odsud někdo odejde z deprese, tak já si myslím, že to je dobře, protože ta stávající situace skutečně nás měla do deprese dostat už mnohem dříve. Já si tedy nejsem jistý, zda je skutečně důvod k nějakému optimismu, když tady už opakovaně dochází vlastně k situacím, které ústava nepředpokládala. Ze tří vlád, které jmenoval stávající prezident, byly dvě prezidentské, které nedokázaly získat důvěru a byly umělé živeny po velmi dlouhou dobu u moci. Uvidíme, jestli taková vláda třeba nebude ještě jedna nebo dvě a obávám se, že ten počet těch vlád, které tímto způsobem mohou ještě být, tak nebude limitován těmi vládami, ale spíše délkou, po který bude pan prezident vykonávat svůj úřad. Jo. Takže tady skutečně se obávám, že je celá řada důvodů ke znepokojení. Je to prostě nárůst nacionalismu, populismu, je to úplně nový politický styl řady politických stran, které prostě se nebojí hovořit o efektivitě jakožto nějaké alternativě vůči demokratickým procedurám. A ten důvod ke znepokojení je tady už velmi dlouho, takže pokud dneska někdo odejde znepokojen, tak já si myslím, že je to jedině dobře. Ono je totiž už skoro pozdě na to znepokojení. Dobře, pan profesor? Já myslím, že je to znepokojení z politiky. No, mně se teda nezdá úplně, že je na vině ústava, tak my určitě krčíme rameny leckdy, nicméně se mi zdá, že na celou řadu těch otázek jsme poskytli odpovědi, které nicméně nejsou přetavitelné do činů, ale to není vina ústavy, ale to je vina těch politických poměrů, které jsou ve sněmovně. Máme k dispozici řadu procesních prostředků, netvrdím, že jich je mnoho, ale řadu, jenom je prostě nemůžeme využít. No a co se s tím dá dělat? Jo, tak já nemůžu za to, že je tam koalice ANO, SPD a KSČM a těžko na to může ta ústava nějak jako reagovat. Takže já nemyslím, že je dokonalá, jenom se mi zdá, že tohle to je prostě jako specifická situace, v níž jsme limitováni ani ne tak ústavou, jako těmi politickými poměry. Můžu tedy reagovat takovým tím sloganem, že máme takovou vládu, jakou si zasloužíme, jakou jsme si zvolili? Zjevně jsme si ji zvolili někteří, že jako jistě jsme si mohli myslet, že si bude počínat o něco decentněji, protože tohle, čeho jsme svědky, se asi nutně nemusí. To, že někdo vyhrál volby, nutně teda neznamená, že nebude respektovat ty limity, které z ústavy plynou. Na ty limity, respektive na jejich porušování, se dá určitým způsobem reagovat, ale zase za určité konstelace. Kdyby to skutečně bylo tak, že stojí prezident republiky versus zbytek politické třídy, tak je evidentní, že bude žalován. Kdyby to bylo tak, že je tam 78 poslanců versus 122, tak je evidentní, že prezident republiky bude
žalován a stejně tak je evidentní, že by se buď konala nějaká kompetenční žaloba, ale co je pravděpodobnější, že by se zkrátka z té sněmovny vygenerovala sněmovní většina, která by tak dlouho se vnucovala tomu prezidentu republiky, že by ji nemohl nejmenovat. Takže prostě řada možností je k dispozici, ale ne za těchto těch okolností. No ale s tím se dá teda velmi obtížně něco dělat, protože když vymyslíte ústavní úpravu, abyste eliminoval tahle pokušení a tahle rizika, tak samozřejmě si naběhnete do jiných. Jako můžete škrtnout toho prezidenta a nechat to jenom na té sněmovně. Sněmovna o 9 stranách bude teda vytvářet tu vládu většinovou asi obtížněji než třeba spolkový sněm v Německu. Může to být většina, která nám bude připadat eklhaft a budeme teda volat potom, aby tam byl nějaký korektiv v podobě prezidenta. Tak tam dáme korektiv v podobě prezidenta, jenom si zvolíme někoho, kdo nám bude připadat ještě víc eklhaft než ta sněmovní většina a takhle to můžete generovat. To je těžké. Jako ústava nás jako před sebou samými úplně nezachrání. Jestliže tedy na závěr té depresivní či... ...ulic Vít a tak to je hodně učení. A tam se hlásili, hlásil jsem se, pojď tady k mikrofonu, můžeš klidně se kávat, nebo tam je volný mikrofon. Tak... Já bych se prvně možná rád představil, já jsem Tomáš Obůrka z Biskupského gymnázia a my jsme tam právě pořádali Vyjdi ven, takže proto jsem zde. Já bych jen chtěl říct, že na jednu stranu jsem hrozně rád, že se to tady diskutuje, že se o tom tady reálně mluví a jsem prostě velmi, velmi jako pohnut z toho, že o to je takový zájem i prostě u senátorů a tak. Na druhou stranu se mi zdá, že tady docházíme, že se tady motáme v kruhu a to z toho důvodu, že ten problém, který je zde řešen, je vlastně řešen na špatném místě. To porušení těch ústavních zvyklostí a ty věci kolem toho jsou sice, člověk by řekl, že to může být jako právě předmětem nějaké změny ústavy nebo něčeho takového, ale ve skutečnosti lidem tohle dělat. Zvolili si stranu, která také vystupovala s tím, že by s tím možná neměla problém. A tohle všechno bylo naprosto předvídatelné, tohle všechno pochybuje, nebo je absurdní, aby to někoho překvapovalo, to, co se teď děje. Takže řešení není ani tak změna ústavy, protože každý zákon, že může být potom změněn zase zpátky, když prostě bude dost silná vůle. A myslím si, že ten backlash od těch druhých, jak bych nešťastně nazval, by mohl být právě v tom, že by příště to nebylo 30%, ale mohlo by to být 70%, což už potom by bylo úplně paralyzující vlastně pro ten zbytek toho spektra. Takže já si myslím, že řešení není nějaká legislativní změna, ale je to čistě a je jednoduše prostě v tom, že je potřeba lidi vzdělat v tom, že by se tohle dít nemělo a že není správné. Padla tady nějaká myšlenka, že v hospodách se debatuje, jestli teda to je ústavní nebo není. Já nevím, kdo to přesně říká, ale možná v pražských hospodách. Já jsem z Brna, a já bych řekl, že ve většině republiky se tohle ani nedebatuje. A mně se zdá, že to je jeden z těch problémů, že možná kdyby se to v těch debatách, v těch hospodách debatovalo, tak pak by možná nedošlo k té situaci. A ta situace tady je a není, řeklo se to několikrát, že je skoro neřešitelná. A to je jednoduché proč, protože ta situace vůbec nemá nastat. Ta situace byla nemyslitelná nejspíš v té době, kdy se vůbec ta ústava jako koncipovala. Takže ta situace se nedá řešit nějak v rámci toho systému, nebo tak, ta situace se musí řešit prostě tím, že se to celé musí jako nějak přemyslet, předělat a musí se prostě poukázat na to, že jako ty strany, ale ti lidé, kteří jsou teď u moci, by vlastně vůbec u moci být neměli a lidi si musí asi uvědomit a my jim v tom musíme pomoct, že prostě není správné volit člověka, který je ochoten prohlásit větu, že ústavu si vykládá kreativně. Takže,
tak bych to jenom asi zakončil. Dobrý, díky. A ještě tady byli jeden zpětný. Já se jmenuji Mikuláš Minář, já jsem předseda spolku Milion chvilek pro demokracii a jsem rád, že jsme se na závěr vlastně dostali k tomu tématu občanské společnosti. A vlastně dostali jsme se k tomu, že je tady nějaká politická patová situace a že nejsou dostatečné politické či právní nástroje, jak ji řešit. A já jsem se chtěl zeptat jednak na to, jak vy vidíte roli občanské společnosti v této situaci, ale zároveň, jak vidíte i legitimitu, a dejme tomu, občanských protestů. A myslím tím třeba to, že když my protestujeme, tak je nám vlastně velmi často vytýkáno, aspoň z té druhé strany, že protestujeme proti výsledku demokratických voleb a že vlastně tím ten náš protest ztrácí legitimitu. Já osobně si myslím, že potíž je v tom, že slovo že demokracie neznamená jenom nějaký mechanismus toho, že jsou tady jednou za 4 roky volby a že kdo teda v těch volbách uspěje, tak si už potom může dělat, co chce, ale že to je i, že to je vlastně určitá hodnotová záležitost, že demokracie sebou nese určité hodnoty a že kdokoliv je zvolen, tak musí respektovat nějaké základní demokratické principy. A pokud je nerespektuje, tak je naprosto legitimní proti tomu protestovat. Aspoň tak já vidím tu roli občanské společnosti, že legitimita jejího protestu je právě v tom, že pokud třeba demokraticky zvolení reprezentanti zkrátka pošlapávají určité demokratické principy, tak hold občané mají plné právo, myslím, že to dokonce je i v ústavě, postavit se na odpor. Takže rád bych byl ještě o váš komentář k téhle věci. Děkuji, já s tím naprosto souhlasím. Mě spíš třeba trápí to, že v případě pana Ondráčka to byl tak viditelný symbol, že nebylo asi tak těžké vlastně tu občanskou společnost vyburcovat. Nyní se podle mě nacházíme v situaci, která je objektivně ještě závažnější a problematičtější. Myslím to, co se nyní děje kolem GIPSu, ale protože je hezky a protože prostě spousta i mladých lidí má spoustu koníčků a zájmu, tak prostě to není pro ně tak důležité, a je to mnohem složitější téma na vysvětlení už, tak je vlastně obtížné tu občanskou společnost mobilizovat a přesvědčit o tom, že nyní opravdu je to potřeba. A ono to bude potřeba asi zřejmě velmi dlouhou dobu. Takže to je třeba taková obtíž, se kterou my se potýkáme, je vlastně, osobně mě mrzí, že těch předchozích 25 let se tak málo kladl důraz na nějakou výchovu k demokracii, na to, aby se mladí lidé vlastně začali zajímat o politiku a právě si uvědomili, že ta politika jsou nakonec oni, že oni zodpovídají za to, jaké to bude v našem státě. Takže že se vlastně jakoby vypěstovala určitá kultura lhostejnosti. A myslím si, že před námi všemi je teďka velká práce
znovu prostě občany aktivizovat a říct jim, že na nich záleží. Myslím, před vama byl pan doktor. Pardon, já jsem jen... Chtěl s ohledem na téma použít bonmot, protože to je něco, co se sluší zřejmě, pokud se bavíme o tomto tématu. Protože vy neprotestujete proti výsledku voleb. Ty volby nějak dopadly a proběhly a vy netvrdíte, že nedopadly a neproběhly. Vy se protestujete proti tomu, jak se ten vítěz voleb chová. To je úplně jiná situace. Takže já to považuji strašně hloupou floskuli s tím, že někdo protestuje proti výsledku voleb. Až budete tvrdit, že ANO získalo 20%, tak já se připojím k těm, kteří vás kritizují, že vy protestujete proti výsledku voleb. Do té doby je to strašně hloupý, uhybný manévr. Mě až jako zaráží, že vlastně naprostá většina veřejných debat, kterých jsem se v posledních měsících zúčastnil, tak skončí u stejného tématu. Já jsem ho dneska sám nechtěl otevřít, protože už se s tím vlastně připadám trochu trapný, že to otvírám po každé a strašně děkuju oběma studentům, že to otevřeli. To jádro toho problému z mého pohledu jako politologa spočívá v tom, že prostě my nejsme společností demokratů. Ano, tady jsou lidé, kteří se zajímají, kteří pravděpodobně demokracii rozumí, ale bohužel ta společnost má velmi nízké demokratické přesvědčení. Když se podíváme na dlouhodobé výzkumy, tak podpora demokracie jakožto nejlepšího způsobu vládnutí neustále klesá a neustále se zvyšuje podíl těch ve společnosti, kteří se domnívají, že nějaký jiný alternativní systém, například nějaká vláda pevné ruky, by byla vhodnější. To za prvé. Za druhé, jak chcete, aby aktivně podporovali demokracii lidé, kteří nerozumí ani těm základním procedurám v té demokracii. Protože my vlastně přeskakujeme. Vy jste třeba teďka říkal, je potřeba zaktivizovat ty lidi. Ale to je až nějaká třetí úroveň. My nejprve musíme mít nějaké základní znalosti. Musíme znát, prostě musíme vědět, jak fungují demokratické instituce, procedury a tak dále. Po znalosti musí přijít porozumění. Musíme vědět, proč tak fungují, proč je to dobře, proč to nemá fungovat jinak, jaká jsou nebezpečí pro ten proces, co ho ohrožuje, co pro něj naopak dobré. A teprve pak, když je znalost a když je to porozumění, tak pak můžeme očekávat nějaké aktivní zapojení, protože to jsou nutné podmínky pro to. A my bohužel v té společnosti na té masové úrovni nemáme dokonce ani tu znalost a to porozumění. Jak potom můžeme očekávat nějaké aktivní zapojení? A tady já cítím obrovský dluh vlastně těch politických elit z minulosti, které měly pocit, že se ten národ stane tak nějak sám těmi demokraty. No, že prostě nastolíme demokratické instituce a oni se to nějak naučí. No nenaučí. Němci museli po druhé světové válce vynout obrovské úsilí, institucionální, spolková centrála pro politické vzdělávání, nadace jednotlivých politických stran a další řada institucí, které vlastně od začátku politicky socializovaly celou tu společnost nejenom na úrovni mladých lidí, ale na úrovni všech věkových skupin. Byl to obrovský dlouhý proces, ale má úspěch. Mimochodem dneska je krásně vidět na tom Německu ten rozdíl mezi politickými hodnotami v té západní části Německa, kde ten proces proběhl, a v té východní části, kde neproběhl. Vidíme obrovské rozdíly v hodnotách, vidíme obrovské rozdíly ve volebním chování. No to je úžasná laboratoř. Jo. Tohle se u nás nestalo. A já jsem vlastně rád, že sami studenti došli k tomu, že prostě u nás vlastně chyběla nějaká výchova k občanství a výchova k demokracii. Já bych je dodal nejen na školách. A z mého pohledu je to jakoby fundamentální problém, ale bohužel problém, který se nedá vyřešit přijetím zákona. To je prostě, my jsme propásli 28 let, v tuto chvíli už tady naopak máme poměrně mobilizovanou skupinu nedemokratů, kteří krom toho, že nejsou aktivními podpůrci demokracie, ani vlastně příliš nerozumí, tak ale vlastně nemají ani kritické myšlení vzhledem k mediálnímu obsahu a podobně. Jsou ochotní vlastně sdílet informace, které jsou vyloženě namířeny proti podstatě toho systému, jsou ochotní je dobrovolně dále rozšiřovat. To znamená, proti nám teďka jako hraje celá řada velmi negativních okolností. A to je důvod té mé deprese, proč jsem tady před chvílí říkal, že k té depresi už byl čas dávno. Jo, ale jsem rád, že byste si to uvědomili sami, protože já už jsem to dneska ani otvírat nechtěl, nemám pocit, že to otvírám na každém fóru. Děkujeme a ještě někdo se povědět čemukoliv, no? Thank you.
Dobrý den, dámy a pánové, vážení hosté. Já jsem Jan Strýček, spoluorganizátor výzvy Výjdi ven. Já jsem se moc poděkovat všem zúčastněným, že nás dnes přijali a že jsme u kulatého stolu mohli probrat tu závažnou problematiku. Já jsem chtěl jenom říct, tak jak třeba zmiňoval pan docent nebo pan profesor Kysala, že ta deprese, o které jsme mluvili, nebo o které jste mluvil, pane docente, takže my už ji právě cítíme a proto jsme tady. A že to, co vlastně se snažíme tomu senátu říct a proč jsme za senátory přišli, je to, že my potřebujeme nějaký jasný signál právě proto, aby, myslím si, ta občanská společnost nerezignovala, nebo proto, aby mladí lidé nestratili ten zájem nebo tu kontinuitu zájmu o tu politiku. Nějaký jasný signál ze strany toho senátu jako klíčové instituce, který by nám řekl, ještě to není jako ztracené, můžeme s tím něco dělat a byť to nebudou prostředky třeba v rámci jako přijetí nějakého zákona nebo zásahu do ústavy, tak potřebujeme ten senát jako silného partnera, který nám poradí, co máme dělat. Proto jsme vlastně tady a proto pořád tak apelujeme na to, aby vzniklo nějaké přinejmenším alespoň jasné stanovisko, co s tím dělat. Děkuji. Tak díky. Máme úkol. Takže kdo ještě chce? No, prosím. Takže vás všechny zdravíme, jmenuji Aleš Čermák a jsem z gymnázia v Děčíně. Já bych ještě rád navázal tady na své kolegy, kteří mluvili o určité občanské aktivní společnosti. Podle mě aktivní občanská společnost vzniká ze spokojených lidí, které my tady u nás bohužel nemáme. Máme tady spoustu lidí na hranici chudoby a 800 000 lidí, kteří mají exekuce. A podle mě, a je to z té slavné pyramidy potřeb, úplně ve spod jsou základní potřeby, potřeba jídla, potřeba bezpečí a přístřeší, které v podstatě metaforicky ty lidé nemají. A pokud je nemají, nemohou ani mít zájem o to žít v ideálech a v touze po demokracii. A moje otázka na vás vždycky tady je, jak můžeme my, v úsovkách aktivní občany, aktivní studenti, rozšířit naše ideály i mezi lidi, kteří o ně nemají třeba zájem. A jestli se máme soustředit na studenty kolem sebe, na nadcházející generace, anebo i na ty starší, kteří v podstatě už vyrostli v minulém režimu, kteří jsou zvyklí na určité standardy, dejme tomu laxnosti, společnosti, která se nemůže ozvat. Jestli je nějaká cesta, jak je přesvědčit o tom, že má smysl se ozvat, že má smysl chtít žít v ideálech a v demokracii. To je moje otázka, děkuji. Já jenom zase dvě věty. V Olomouci funguje na Univerzitě Palackého, Tomáš o tom bude vědět víc, iniciativa, kdy vyjíždí studenti mezi lidi a diskutují s nimi. Je to poměrně, na to, že to je mladý projekt, tak je poměrně propracovaný a hlavně se mi zdá úspěšný, ale Tomáš o tom bude vědět víc, jenom pro zajímavost a tam ta inspirace jako v Olomouci na univerzitě by byla. Ano, u nás funguje hned několik takových projektů. Za prvé pedagogové univerzitní jezdí do nejrůznějších institucí, ať už jsou to prostě instituce sdružující seniory nebo naopak učiliště, prostě nejrůznější skupin, k nejrůznějším skupinám hovořit. A stejně tak studenti naši jezdí spíše pak po středních školách prostě hovořit. Já bych možná odpověděl na tu vaši otázku. Možná ještě bych předeslal jednu věc. Vtip je v tom, že samozřejmě ti lidé, kteří jsou tady, tak to jsou samozřejmě ti aktivní. Že? Celý problém spočívá v tom, že jich je tak málo dneska. Že vlastně pro většinu lidí v dnešní společnosti je důležité to, že ekonomika roste a tím to končí. Pro ně vlastně spokojený život začíná a končí jejich ekonomickou situací. A řada politiků se je snaží přesvědčit o tom, že to je ta demokracie. Dokud se vám daří dobře, tak si nestěžujte. Ale k vám. Já tam vidím dvě jasné cílové skupiny. Teďka už jsme na úrovni opravdu jiné, než řekněme ústavně právní, ale za prvé jsou to vaši vrstevníci z odborných učilišť. A když se podíváte na výsledky těch studentských voleb na těchto školách, tak zjistíte, že tam masově, ale naprosto dominantně vyhrávají populisté a nacionalisté. Zkuste vy pohovořit s vašimi vrstevníky, zkuste vymyslet prostě nějaké akce, kterými se budete snažit hovořit s touto skupinou. To je podle mě jedna důležitá cílová skupina. Druhá důležitá cílová skupina jsou vaše prarodiče.
lidé, kteří dneska také masivně podporují populismus, někdy nacionalismus, strany, které nejsou příliš nakloněné tomu rozvíjet demokracii v téhle zemi. A já si vždycky říkám, proč to dělají, když ty jejich vnoučata to nechtějí. Tak zkuste to prostě jinak. Zkuste to možná tak, že opravdu by jim mohlo záležet na tom, co chtějí jejich vnoučata, co si přejí. Že vnoučata chtějí žít v nějaké společnosti, která za 10, za 15, za 20 let bude vypadat nějakým způsobem. Zkuste je prostě přesvědčit o tom, že pro vás je důležité, jak ta společnost bude vypadat, a zkuste je prostě přesvědčit o tom, že třeba některý z těch vašich pohledů na věc má nějakou racionalitu a že ta racionalita vaše dává větší smysl než ta racionalita jejich. Podle mě to jsou dvě důležité cílové skupiny, na které zrovna vy můžete velmi efektivně působit. Na tu druhou možná ještě efektivněji než na tu první. Děkuji. Tak ještě někdo se teda nutně a rádo. Miloš Vystrčil, taky senátor. Se omlouvám za pozdní příchod, my jsme měli senátorský klub. Já teda k tomu řeknu dvě krátké poznámky. První je, že si myslím, že to oslabování těch demokratů nebo těch demokratických myšlenek taky vlastně paradoxně je způsobeno tím, že i demokraté někdy proti sobě bojují a tím se navzájem prostě vysilují. Například tím, že když se já dohaduji s Jiřím Dienstbierem nebo paní Wagnerovou a podobně, tak to tak prostě je a že vlastně někdy potom tím ztrácíme energii, kterou bychom mohli třeba vynaložit nějakým v tuhle tu chvíli důležitějším způsobem. Tak to je moje první poznámka, řekněme, do vlastních řad. A ta druhá, že kromě všech těch věcí, které tady padly a které jsou určitě pravdivé, tak ještě to je zkrátka tak, že každý musíme začít u sebe a třeba vystoupit z toho svého pohodlí a zkusit s těmi lidmi, kteří nemají úplně stejný názor jako my, se nějak bavit. Já teď jsem to zkusil s tím, že dělám setkání s občany ve svém senátním obvodu, ve všech těch městech, které tam mám. Mám z toho dva poznatky. První je takový, že jich chodí mnohem více, než chodilo dříve. A ten druhý je, že to teda není vůbec jednoduché a že tam je spousta lidí, kteří jako demokraté teda úplně nevystupují a že to je docela těžká debata a hodně náročná a několikrát během té debaty člověka napadne, jestli to má zapotřebí. No. A ta odpověď je jednoduchá, máme to zapotřebí, ale to ještě neznamená, že to teda dostatečně děláme, protože ono je jednodušší sednout si tady ve frýdlantském salonku a učeně hovořit, a mnohem komplikovanější je prostě v 6 nebo v 7 hodin večer se sebrat a jet někam do nějaký malý obce nebo městečka a si sednout s těmi lidmi do té hospody a tam teda vykládat, jak je to vlastně správně s těmi demokratickými principy, jak oni vlastně té demokracii nerozumí. No. To je komplikovanější, že to jsou moje pocity, nemyslím si, že jsem tím odpověděl na ty vaše zásadní dotazy. Jediný, co si myslím, že z toho plyne, je, že nikdo neví a podle mě ani nemůže vidět, jak dál a co by přesně měl udělat. Co ale každý z nás může, je se snažit nějakým způsobem ovlivnit to svý okolí nebo to, kam dosáhne. Já jsem měl za sebe závazek, že v našem senátním obvodu nesmí vyhrát Miloš Zeman, což se mi teda nepodařilo, ale alespoň v obvodu s rozšířenou působností města Telče, které je mým rodným městem, Miloš Zeman nevyhrál, takže to byla taková částečná náplast. A to tady neříkám, protože bych se chtěl chlubit, ale že opravdu jít s tou kůží na trh do těch míst, odkud pocházíme, a je to nějakých 81 obvodů, a já si myslím, že většina těch senátorů jsou demokraté, to je prostě ta maličkost, kterou všichni můžeme dělat, byť to třeba není vždycky úplně příjemný. No. To si ještě jsem si dovolil podotknout. I ještě paní kolegyně Wagnerová chce zareagovat. Já chtěla zareagovat na kolegu Vystrčila. Víte, ono si uvědomte, ale, že demokracie, to je pluralita názorů. No.
To je pluralita názorů a vy musíte být tolerantní prostě k těm názorům, které se vejdou do toho demokratického spektra. Nelze usilovat o to, že naleznete jeden jediný společný, ten správný názor. Jo? Ten správný názor, to bohužel hledala teda komunistická strana před rokem 89 a ho našla, že jo. No. No, takže to je potřeba si teda uvědomit při všem tom počínání, že některé názory, které s váma nebudou i souzní, ale budou prostě v tom demokratickém spektru, takže je potřeba akceptovat. A to přinejmenším je tolerovat, teda, když už ne podpořit. Ale to je jedna věc. A druhá věc je pak taky to, mně se moc líbilo to, co říkal Tomáš Levěda, a sice o tom, že jak vás orientoval, na koho se máte obracet. To jsou takové přirozené skupiny pro vás, které určitě vás vyslyší mnohem lépe, než když tam přijdeme my, kteří už jsme o generace starší a jsme úplně někde jinde. Teď jsem měla na mysli ty učně třeba, že jo, a tak. Ono je totiž potřeba si také uvědomit, tak jsem to totiž slyšela teda teď v těch volbách, ve vesničce na Vysočině, kam teda jako jezdím, tak tam zvítězilo hnutí ANO, teda ve volbách. Vesnice o 120 asi obyvatelích. Není tam práce a prostě jako ta klasická Vysočina. No a když jsem se ptala, jak je to možné, že teda tak strana velkopodnikatele, tak oni mě říkali, no, oni už na něj byli všichni strašně zlí. A já jsem si uvědomila, že právě při všech těch kritikách je zapotřebí, ale to víte, to už zase musí být nějaký čuch a já ho taky nemám, jo. Ale prostě pro míru, co je ještě únosné a čím už vlastně popudíte teda eventuálně ty lidi jako proti sobě. Říkám, já bych to teda říkat neměla, protože taky, když si o něčem myslím, že je to špatně, tak potom dupu a šlapu. A taky teda jako nehledím nalevo, napravo. Ale prostě vy jste mladí, máte lepší nervy, než teda mám já určitě. Takže si to opravdu berte jako radu do budoucnosti, no, že tedy i tohle to je potřeba zvažovat. Jo, kde je ta míra, abyste už naopak nevyprovokovali tu opačnou reakci? No. Já bych napřed krátce zareagoval na kolegu Vystrčila. Já doufám, že se budeme dále střetávat a těším se na to, protože jinak by ta politika definitivně ztratila jakýkoliv smysl a pak všichni můžeme společně stoupit do hnutí ANO, protože tam už na tom názoru nebude doopravdy záležet. Takže se na ty další střety těším a myslím si, že k tomu patří a že by to doopravdy jinak smysl nemělo. Ale teď k té veřejné aktivitě. Ono asi nemá smysl se tady příliš bavit o tom, jak být více aktivní, protože ten, kdo sem dneska přišel, tak je nadmíru aktivní na poměry naší společnosti, takže za to bych také poděkoval. A samozřejmě, no jak tu situaci změnit? No, jako je potřeba vybavit se obrovskou trpělivostí, protože ta situace není jednoduchá, nezmění se za měsíc ani za dva roky. Je to o nějakém postupném kultivování toho prostředí, to znamená, pokud s tím něco chcete udělat, tak doopravdy se obrňte. Připravte se na to, že je potřeba další léta být veřejně aktivní, protože prostě bez toho, aby lidi se zajímali o veřejné záležitosti a vstupovali do politiky, tak se ta situace prostě nemůže změnit. A je dobře za jakoukoliv aktivitu, za tu, kterou děláte teď, za to, že budete aktivní v nějakých spolcích nebo subjektech občanské společnosti, která je nezbytná to, k tomu, že nestačí jenom jít volit a spoléhat se na to, že někteří reprezentanti, že političtí reprezentanti budou něco dělat za vás. Říkám, není to apel na vás, protože vy evidentně něco navíc děláte. Ale pokud chcete doopravdy něco zásadně změnit, tak vlastně nejlepší nástroj na to, jak měnit politickou situaci, je vstoupit do politické strany. A já nevím, neříkám do jaké, každý podle nějaké své preference, protože obrovskou bolestí našeho politického systému je samozřejmě mizivá kvalita politických stran. A ty strany také nemohou být kvalitní, pokud mají někde mezi 9 členy a
v lepším případě několika málo desítkami tisíc členů, zpravidla tisíc, kolem pár tisícovek. To nejsou politické strany, které by prostě mohly fungovat. Takže pokud chcete něco změnit doopravdy efektivně, tak je to vstup do politiky naplno. Já vím, že každý k tomu nemá chuť, že ty strany občas odpuzují od toho do nich vstupovat, ale to je ta slepice vejce, že jo, co je dřív, jak zlepšit ty strany, když do nich nikdo nebude vstupovat, to taky nemůže fungovat. Takže já myslím, že jakákoliv aktivita sebemenšího počtu lidí vždycky má nějaký smysl. A dlouhodobě občanské vzdělávání, s tím já také souhlasím, i se mi podařilo prosadit ty politické instituty, byť z toho všichni nebyli úplně nadšení. Ale ta obecná větev asi o centrále německého typu si můžeme nechat jenom zdát i z hlediska finančního, personálního vybavení, ale aspoň něco zlomkového by stálo za to uvést do života, a zase je to věc, která nezmění situaci za pár měsíců, ale třeba za desítky let, ale ta dlouhodobá investice do vzdělávání nepochybně smysl má. Tak paní kolegyně Vítková. Já jenom kratince navážu na pana kolegy. Také bych doporučila vstoupit třeba nepřímo do politiky na úrovni poslanců a senátorů, ale třeba na úrovni komunální. Mám zkušenost s pěkným projektem, který probíhal na území Jihomoravského kraje a jmenoval se Můžete to změnit, nebo Můžeme to změnit, kdy vlastně já jsem působila jako místostarostka, takže se ještě stále na mě obracejí, a měli jsme na radnici velice pěknou akci, kdy studenti dávali celé dopoledne nám otázky, pak to řešili a pak nám tedy předložili svoje návrhy na změnu. To je teda jedna věc. A druhá věc, kterou jsem chtěla říct, tak si myslím, že tak, jak řekl pan senátor Vystrčil, že je opravdu potřeba s veřejností komunikovat. Já jsem navštívila už 20 zastupitelstev v mém obvodu v obcích a podle toho bych řekla, že ty radnice nebo obce ani příliš, bych řekla, neřeší tady tyto věci, spíš řeší problémy na úrovni, kde získat peníze, jak vyřešit konkrétní úkoly, a to třeba i ty, které získávají díky zákonům, které my tady schvalujeme. A úplně poslední, nejhorší je teď to GPRD, s tím teda jako jsou ohromné problémy, a pro mé kolegy, byla jsem teď v obci, která má asi 50 obyvatel, zastupitelé byli v počtu 5, neměli tam ani vodu na tom jednání, podotýkám, rozpočet mají 600 tisíc korun a tady ta záležitost je bude stát 32 tisíc korun ročně, což není ani odměna pro starosty tak vysoká. Takže jsem dostala za úkol, abych tady toto někde prostě začala řešit, tak první instance je zde. A tím dávám návod studentům, že máme problémy všichni. Přátelé, udeřila hodina, kdy se bude muset, neříkám rozloučit, ještě přijde nějaká nabídka, ale ještě než bych dál tady Lubošovi poslední závěrečné slovo, protože vlastně je to na váš poput, že? A takže myslím si, že se sluší a patří, aby měl poslední slovo, ale já přece jenom bych chtěl ještě zdůraznit tady tu myšlenku Miloše Vystrčila, že tím nejpřirozenějším shromaždištěm lidí třeba opačných názorů, opačných postojů jsou právě ty hospody, a že právě je potřeba se večer sebrat a jít mezi ty lidi. Ale opravdu ne, to vypadá jako blbě, ale třeba v Brně mám vytipovány hospody, kde chodí lidi opačných názorů, a začal jsem tam teda chodit a začal jsem nádražní hospodu v Králově Poli, takže tu velice doporučuji, kde bývá třeba diskotéka pro 50 a výš, a tam krásně zapadnete.
Jo. Ne, tak to jenom tak, že opravdu jsou samozřejmě ty aktivity politické, vstupovat do stran a dělat ty, ale i toto je právě jaksi platforma, kde můžeme s těmi lidmi přirozeně mluvit, kde ten hovor vyplyne sám od sebe. Tak a nyní teda bych už předal závěrečné slovo Luboši Loužanskému. Děkuji. Já bych chtěl především poděkovat všem vám, že jste se této diskuse zúčastnili, ať to senátorům, tak právníkům, tak studentům, kteří sem vážili mnoho z vás cestu zdaleka, tak doufám, že jste rádi, že jste viděli demokracii v praxi. A já si z toho odnáším za sebe, že tady existují nějaké opravné prostředky, jak zmiňoval pan profesor Kysela, které můžou využívat politici, že je tady možná cesta toho apelovat na prohození těch pokusů, že by byl prezidentský, poslanecký, pan prezidentský, ať si řeknu aspoň něco konkrétního, co si z toho mám dneska odnést. A pak jsem vlastně k té závěrečné diskuzi, která tady zašla, bych chtěl jenom zmínit, že to bylo vlastně to prvotní myšlenka Vidiven. Vidiven je na jednu stranu nějakým způsobem apel na obranu ústavních hodnot, na obranu demokracie, ale primárně to bylo, aby ty studenti vyšli ven a zjistili, že nejsou sami. Že jich není málo, že jich často není málo v městě, kde bych to ani nečekal jako Děčín, že jich není tak málo jak ve městě, kde bych to čekal ještě méně jako je Sokolov, a že dokážu vyjít ven a najednou se dát dohromady a začít ty věci řešit pospolu. Já jsem byl strašně překvapený, když jsem jel do Liberce na setkání se studenty tam, že jich tam je tolik a jsou tak aktivní. V Brně jsem taky potkal aktivní, teď konce byl v sobotu v Ostravě, kde spousta mladých nadšených lidí do toho něco dělat a spousta z nich přesně chybí jenom nějaká myšlenka a edukace o tom, jaká je ta správná cesta, jakým způsobem fungovat. Že to možná není jenom o tom, jako chodit křičet na náměstí, ale že tady máme ty cesty, že můžeme vyzývat senát, můžeme chodit za senátory, můžeme apelovat nějakým způsobem skrze poslance a senátory, říkat jim, možná použijte tenhle prostředek na prezidenta, tenhle prostředek na vládu, či něco takového. Takže ještě jednou vám děkuji za tuto debatu a kdybyste chtěli přijít do nějaké další debaty, tak my jdeme se studenty s těmi, kteří neodjíždí ještě hned přesně někam na pivo debatovat společně o demokracii a takových věcech u nějakého škopku a jste samozřejmě všichni zváni, pokud se chcete zúčastnit, či vám to program dovolí. A řekni ještě, kde to bude? Je to potvrzení? Je to v Café Komedie, bývalé divadlo Komedie, je to takový přesně správně divadelní kavárna, protože jsme divadelníci, to znamená, že se nemusíte bát, že tam musíte chodit v obleku či v kravati či něčem takovém, je to prostě takový hezký kavárenský pajzo. Já si myslím, že tam debata se právě přelila, ta odborná debata se přelila právě v debatu spíš takovou, no tak mírně, která by mohla vyústit právě už potom nějakou debatu širší a která, na což je si myslím přírodnější jiné prostředí, než tady to trošku luxusnější prostředí senátu. A takže tady tato nabídka od Luboše je a tím to bych se s vámi taky chtěl rozloučit. Chci poděkovat studentům, kteří přišli, že měli svoje příspěvky a samozřejmě chci poděkovat vám, kteří jste přišli, vám odborníkům a z vašich úst tady zazněly věci, které jsou pro nás velice poučné a samozřejmě i dalším kolegům senátorům, kteří se zúčastnili tady této debaty. I samozřejmě tady dalším přísedícím, jako třeba paní tajemnice našeho výboru a paní asistentka našeho výboru a další. Takže tímto končím tady tuto část a kdo chce, tak může se přemístit na jiné místo. Díky.